speciál svobodného vysílače Eurovolby z Ostra 2019. Eurovolby z Ostra 2019. Názory, cíle, argumenty, představy versus reálná politika. Reálná politika. Pro národně orientované kandidátky v evropských volbách tento rok. Sledujte, lajkujte, sdílejte. A hlavně se správně rozhodněte v bloku pro národně orientovaných uskupení, abyste nelitovali. Ve speciálu na svobodném vysílači. Eurovolby z Ostra 2019. Příjemný dobrý večer, vážení milí posluchači. Vítejte při poslechu série pořadů Eurovolby z Ostra 2019 na svobodném vysílači CS, u kterých vás zdraví Vítek. Čeští komunisté byli před 5 lety ve volbách do Evropského parlamentu s 10,98% čtvrtou nejúspěšnější stranou. Mandát získali Kateřina Konečná, Miloslav Ransdorf a Jiří Maštálka. Po Ransdorfově úmrtí ho nahradil Jaromír Kohlíček. Komunistická strana Čech a Moravy je součástí Konfederace Evropské sjednocené a zelené levice NUENGL, která má 52 europoslanců. Pokud letos uspějí, opět zamíří do této skupiny. Na svobodném vysílači CS čtvrt roku. Ano, už jsou to téměř 3 měsíce, kdy jste každé pondělí a středu od 19 hodin slýchali speciál Eurovolby z Ostra 2019, ve kterém se nám představovali kandidáté jednotlivých pronárodně orientovaných hnutí, stran a frakcí, které do Evropského parlamentu kandidují. Dnes se tu setkáváme naposledy v období finišování kampaně do Europarlamentu. Kampaň byla mnohde vyhrocená, plná emocí, očekávání, ambicí a klasické mezistranické rivality. U KSČM u nás ve svobodném vysílači postupně usedli a vystoupili Roman Blaško, Artem Koryagin, Lukáš Pařízek a několikrát v tomto roce už vlastně po třetí Kateřina Konečná, europoslankyně a lídrině KSČM, v podstatě lídrině kandidátky, jak to máte přesně název, sjednocené levice nebo společné levice? Česká levice společně, ale vedoucí kandidátky. Lídrině je strašný slovo. Je to vedoucí kandidátky, právě tak fajn. Vedoucí kandidátky. Katko, vítej u nás. Děkuji moc za pozvání i za tu příležitost potkávat s vašimi posluchači a vysvětlovat své názory. Je to pro mě moc cenné a moc děkuji svobodnému vysílači, že nám tu šanci dal. My samozřejmě budeme rádi, když té spolupráci budeme pokračovat i nadále, protože nejenom před volbami je důležité dělat rozhovory, ale i během, aby byl člověk slyšet, zejména tady u politiků. Ale já jsem tady hovořil o vypjaté, vyhrocené kampani, emotivní, rozjitřené atmosféře, tvrdé rivalitě. Myslíš, Kateřino, když bys měla tak trochu zhodnotit, poohlédnout se zpět, my máme ještě tady těsně před volbami, ale přece jen zhodnotit kampaň, myslíš, že nějaká strana nebo nějaký politik skutečně překročil meze slušnosti, které ty považuješ za obyčejné pomlouvání bez nějakého, řekli bychom, racionálního základu? Já musím říct, že mě jako strašně zklamalo SPD, protože já jsem je brala jako relevantní parlamentní subjekt, kterého musím vnímat stejně, jako vnímám Piráty a ostatní, kteří navrhují návrhy zákonů. My jsme nikdy netvrdili, že když něco navrhne SPD, že to nepřijmeme, protože to navrhují oni, tak jak jsme to nikdy nedělali u žádné jiné strany. Nám vždycky šlo o to, pamatuju se na to ještě, když jsem byla v poslanecké sněmovně, nebo bývalý Úsvit, kde taky figuroval Tomio Okamura, nebo jak se to jmenovalo, všechny ty hnutí, ve kterých byl. A vždycky jsme se k ním snažili chovat jakoby férově a prostě brát ty věci tak, jak jsou. A musím říct, že mě vlastně strašně vyčerpávalo to, že jsem své noci trávila na Facebooku tím, že jsem vyvracela lži, které u nás SPD, potažmo Tomio Okamura, prostě veřejně šířili, protože ona čtyřikrát zopakovala nálež a oni mají docela dobrou facebookovou gerilu, my tomu říkáme pracovně, si to tak můžu nazvat, to znamená, oni si opravdu umí nasdílet ty věci a dostávají se i do našich skupin voličů a potom, když ti prostě 20krát za den někdo zavolá a řekne, paní poslankyně, vy jste pro euro a já na něho hledím, já jsem ta, která přišla s peticí proti euro, já jsem ta, která všude v médiích vysvětlovala, proč si myslím, že euro prostě ne, a tak tě to prostě zamrzí a hlavně tě to jako vysiluje, protože to je věc, kdy si říkáš jako proč nemůžeme hrát fair, nemůžeme to stavit na našich programech, SPD je pravicová strana, my jsme levičáci, jakoby co, my vlastně nemáme konkurovat, jako já bych pochopila, kdyby tohle dělalo hnutí ANO nebo sociální demokracie, protože tam opravdu vnímám u toho levicového voliče tu změnu, ale SPD se svými lidmi od Radima Fialy z ODS přes Hrnčíře, který kdysi kandidoval nebo byl v topce, a
až po politického podnikatele Tomia Okamuru, já prostě jakoby nevnímám jako konkurenci, která by mi měla krást voliče, a oni se přesto na nás velmi zaměřili. A nevygradovala nebo nevyeskalovala tato, řekněme, antipatie společně tady v rámci SPD směrem ke KSČM po demonstraci, která proběhla 25. dubna ve čtvrtek, kdy členi KSČM nebo někteří z členů KSČM se vyskytovali právě v té protidemonstraci. Ohledně této demonstrace SPD na Václavském náměstí nepřispěli právě samotní členové KSČM k rozjitření té atmosféry a nevraživosti? Já si myslím, že ne, protože ono to bylo dávno předtím. Ono, když se podívají vaši posluchači na Facebook Tomia Okamury, tak on KSČM mluví velmi často. Velmi často nás spojuje s vládou. Já chápu, že ho mrzí, že on v té vládě, nebo ne, že není, my v ní také nejsme, ale že s ní ani nemůže spolupracovat. Oni vládu na rozdíl vás nepodpořili. Nepodpořili, ale on se velmi rád často ukazuje na úřadu vlády. Já nevím, co si domluvá s Andrejem Babišem, je mi to upřímně jedno, protože když jde o naše programové věci, tak jistě chápu, že je možná podpoří, protože my navrhujeme věci, které jsou dobře pro občany České republiky, ale jako to začalo daleko dřív, kdy prostě asi nějaký marketér, kterým zpracovával kampaň, si prostě spočítal, že naši voliči minimálně třeba v tématu referenda jsou dobře uchopitelní, protože my na rozdíl od SPD navrhujeme zákon o všeobecném referendu od roku 98. To znamená, my už v době, kdy Tomio Okamura opravdu provázel údajně asijské turisty po Praze, tak my jsme opravdu bojovali za to, aby občané měli nárok na to rozhodovat v referendu, protože si myslíme, že je to prostě základ jakékoliv demokracie. A on prostě tyhle věci jakoby začal zneužívat a chápu, že tedy my máme naše voliče vlastně připravené na to, co je referendum, a že se to potom jednoduše jakoby bere. Ale je to jeho boj, akorát říkám, mi to přišlo jako trošku zbytečné, protože si myslím, že každý z nás chce prosazovat svůj program, a znovu opakuju, SPD je pravicové hnutí. Ono se mi to ukazuje i z těch jejich fejkových profilů, které s největší pravděpodobností píšou velmi podobní lidé, protože oni tam vlastně vždycky napíšou, nakonec my nenávidíme komunisty. Tak jako fajn, já to beru, jestli to chtějí dělat takhle, tak ať to dělají, ale pak nechápu, proč se soustředí na komunistické voliče, mají si hledat mezi Piráty nebo Topkou nebo někým takovým. Rozhodně já jsem s nima konkurent být nechtěla, ale co mě byl docela nedávno den matek, a moje maminka mě vždycky učila, že lež se má lidem vyvracet hned, protože když ji člověk vlastně nechá plynout, tak akorát tím způsobí to, že z stokrát opakované lži se stane pravda. A já jsem prostě bojovník za pravdu, takže ano, možná jsem na pana Okamuru párkrát zaútočila zvýšeným hlasem někde v médiích, protože mě prostě štve, když někdo lže. Ono možná právě taky člověk bude potřebovat být slyšen, nebýt ukřičen, jak si, pokud je těch oponentů samozřejmě i více, že jo, člověk je tak osamocen mezi nimi. Tak podívejme se na další téma. V úterý 26. března 2019 Evropský parlament přijal rezoluci B8/0212/2019 o základních právech lidí afrického původu v Evropě. No a na základě této rezoluce si podala jako vedoucí kandidátky Česká levice společně trestní oznámení v pátek 17. května podle paragrafu 184 trestního zákona za šíření pomluvu na SPD. Samozřejmě všichni víme, že před volbami se používají různé politické zákeřné triky, metody, řekněme taktiky, strategie. Čím podle tebe, Katko, tyto klasické politické šarvátky přestoupila SPD? V čem konkrétně spočívala ta pomluva? Tak já jsem ji nepodala za to rezoluci. Já jsem ji podala, protože v podstatě vyšly nové noviny SPD, ve kterých je takzvaná tabule hanby, kde se uvádí, že nebo jsou tam fotky poslanců, kteří hlasovali pro přijímání migrantů, a já prostě odmítám to, že bych kdykoliv hlasovala pro přijímání migrantů. A protože jsou v SPD takový sraby, že, a omlouvám se tvým divákům, že to říkám tak natvrdo, ale já si to vlastně jinak neumím jako vysvětlit, že ta samá tabule hanby vyšla v dubnu, v jejich dubnovém čísle jejich novin, ve které jsem nebyla. A dali mi až do té květnové, to znamená týden před volbama, kdy už prostě nejsi schopen vlastně objektivně těm lidem vydat
prostě další noviny, kde jim to vysvětlíš, kde napíšeš, ne, Tomio Okamura prostě lže v těch svých novinách, není to pravda. Navíc oni to vydali, ty poslední noviny, v nákladu 3 milionů kusů, to znamená do všech českých domácností, že po zralé úvaze a potom, co mi volali členové strany a ptali se mě, co to má znamenat a proč na sebe necháváme takovou špínu na naší práci, tak jsem usoudila, že prostě nic jiného než trestní oznámení mi v tuhle chvíli nezbývá, protože my se vlastně nemáme jak jinak bránit. Já prostě trvám na tom, že a konec konců najdete si to na Wikipedii, najdete si to na spoustě zdrojích dneska, že jsem pro přijímání migrantů nikdy v Evropském parlamentu nehlasovala. Nehlasovala jsem ani pro kvóty, ani pro to, aby byla Česká republika potrestána za to, že kvóty nepřijme. To znamená, snažila jsem se vždycky o to, aby ten azylový systém, tak jak ho máme nastavený v České republice, mohl dál fungovat. Hlasovala jsem proti novým pravidlům Dublin 4, které teda nakonec nebyly dokončené. To znamená, já mám fakt v tomhle svědomí čisté. A když tě někdo takhle zákeřně týden před volbama prostě obviní a ještě si to nechá vydat v podstatě v počtu kusů, jako je počet schránek v České republice, tak naraz nemáš co jiného, než aby schránila. A to není jenom o Kateřině Konečné, ale od tí řady poctivých komunistů a jejich práce. To znamená, že kdyby to vydali v novinách v dubnu, to znamená, že to trestní oznámení by si nepodávala, protože bys měla ještě čas na dementování té zprávy. Já si nejsem jistá, že by ho nepodávala, to se přiznám, ale z druhé strany mohla bych minimálně podat nějaké předběžné opatření, ať soud řekne, jestli ty noviny lžou nebo nelžou. Prostě máš řadu možností, které ti dává trestní řád i civilní řád v tom, aby se zbránil, a samozřejmě bychom jako komunisté tu naši kampaň přizpůsobili tomuhle. Tohle je prostě rána do zad. Takže je to šibenice, deadline prostě. Ve chvíli, kdy se na tebe někdo usmívá, zároveň ti píchá tu kudlu do zad. Prostě o tom to bylo a fakt za 7 dnů to ti řekne každý, kdo dělal marketing, ani nestihneš vytisknout příslušný počet na to, že my na to fakt nemáme peníze. SPD má evidentně víc peněz na svoji kampaň, my jich tolik nemáme a bylo by mi i trošku by mi přišly vyhozené, protože prostě my se snažíme komunikovat tu kampaň pozitivně v těch věcech, co se dokázalo, co bychom rádi ještě dokázali, ale tohle mi přišlo zvlášť ve chvíli, kdy jsem se podívala na to jejich dubnové a květnové číslo, tak jako neskutečný podraz a fakt prostě já se s tím vlastně vnitřně ani neumím ztotožnit, že někdo něco takového udělá. Vím, že mi tvoji posluchači možná řeknou, že už jsem jako spoustu let v politice a měla jsem si zvyknout, ale já se na tohle prostě zvykat nechci. Ne, tak prostě ty vnímáš tu situaci takovýmto způsobem, že to je překročení určitých, řekněme, konvencí a politických šarvátek, různých triků, metod, jak jsem na začátku avizoval. Jako to, že SPD na nás šíří jako řadu plagátů a řadu prostě fejkových informací o tom, že jsme pro euro a podobně, přitom KSČM je ta, která má petici proti euro, má tam několik desítek tisíc podpisů pod ní a podobně, tak to jsou všechno věci, které když se ti šíří na tom internetu, tak se snažíš jako objektivně ti lidi upozorňovat, dávat to do těch skupin, říkat ne, není to pravda, podívejte se na náš web a podobně. Chápu, že tahle válka se nějakým způsobem hraje, že ji prostě využívají a prostě SPD v tomhle to má fakt naučené, jakoby, že si to nazdíří a podobně. To jsme si prošli 6 týdnů, ale ten poslední podraz byl pro mě tak velký v tištěných, navíc to je v tištěných médiích, že si to nedovedu vysvětlit a evidentně nebudu sama, která to udělala, protože mezi tím jsou nějaké anonymizované letáky, které děsí lidi a vím, že jsou lidi, ale v tom fakt nejedu, to jsem jenom chytla na internetu, já myslím, že bude stačit jeden trest nějak, ale že také podávají na SPD pro šíření poplašné zprávy, trestní oznámení a podobně. Prostě ta kampaň je fakt vedená způsobem, který si myslím, že do civilizované kultury prostě nepatří. A já chápu, že mu jde o hlasy, chápu, že chce svým evropským partnerům dokázat, že je získá, ale z druhé strany prostě ty pravidla jsou odsaď pocaď a hád by se nemělo. Myslím, že to je jasné. Obdržela jsi už dodnes nějaké reakce třeba o mimo soudním urovnání toho sporu? Ne, vůbec ne. To vůbec asi ne. Držela jsem výhrušku Ivana Davida, že mají pravdu a že... Jasně. Protože to všichni vztahují k těm Afričanům a tam... Myslím, že jako na první republice, že to psalo, že to vyšetl snad. Ano, takže jako nám hrozí trest nějak, ať ho podá, ale fakt tohle se netýkalo vůbec těch afrických, to hlasování o těch nebo o Evropanech afrického původu. Tohle se týká prostě konstatování, že jsem
podporovala migraci. A my to máme samozřejmě ozdrojované na tvrdých datech a my se k tomu samozřejmě dostaneme. V podstatě, abychom demonstrovali tvoji konzistentnost v rámci hlasování tebe jako europoslankyně. Nicméně, pokud bychom se měli tedy přiblížit, respektive rozebrat lehce detailněji tu rezoluci nebo to usnesení Evropského parlamentu, když si ocitujeme tři základní články tohoto usnesení, ono je jich samozřejmě daleko více, těch důležitých, ale zůstaňme u následujících tří. První článek, cituji, článek 22 konkrétně. Usnesení žádá členské státy, aby řešili diskriminaci lidí afrického původu na trhu s bydlením a aby přijali konkrétní opatření s cílem řešit nerovnosti v přístupu k bydlení a zajistili adekvátní bydlení. Konec citace. Proč myslíš, že tohle není pozitivní diskriminace? V čem si zaslouží africká menšina v Evropě zvýšenou péči na bydlení než ostatní většina? Protože každý má samozřejmě v Evropě stejná práva, stejné povinnosti. Tak co třeba čeští bezdomovci? Ty vás v Bruselu asi netrápí, nezajímají vás, zatímco africké menšiny ano? Trápí, já jsou samozřejmě v chartě, ale byly v řadě usnesení, tím nemyslím konkrétně české bezdomovce, ale lidé bezdomova, a to je přesně o tom. My odhlasujeme každý rok tisíce různých usnesení. Ty usnesení mají charakter, který není závazný pro členské státy, tudíž ani pro Českou republiku z nich nic nevyplývá. Ale snaží se upozornit na nějaký problém. A jak jsme si vysvětlovali tuším minule, prostě celý ti Afričani jsou o tom, že my dneska máme v některých státech bývalých koloniálních Evropské unie obrovské menšiny, které se nám začínají radikalizovat. To je prostě faktem. A začínají se ale jsou to občané jako s evropským pasem. Oni jsou Evropané, oni se narodili vím, v Evropě. Už v Evropě jsou, ano, to rozumíme. A my jenom říkáme pozor na to, aby se nám nestalo něco podobného, jako se nám stalo třeba v Německu nebo v Belgii před 5 lety, což vyústilo v něco, co prostě bylo špatně. My jsme se jenom snažili říct, a milé státy, které jste žili z toho, že jste kolonizovali africké národy, vydělávali jste na tom neskutečné prachy, vyděláváte je dodnes, protože tam vlastníte ty diamantové a další doly, teď nemyslím ty státy, ale lidi v těch státech, natáhli jste si je do Evropy jako levnou pracovní sílu, tak teď bacha, teď s tím začínáte mít problém, který bezpečnostně může ohrožovat celou Evropu. My jsme to usnesení jako takové, já jsem na něm nepracovala, pracovali ale na něm i mý francouzští kolegové, kteří prostě upozorňovali na ty problémy, které ti lidi mají, a není to rozhodně o tom, asi se shodneme na tom, že v České republice žádná africká menšina výrazná není, a i kdyby byla, tak všechny menšiny v České republice, slovenská, vietnamská, ukrajinská, já nevím jaká, mají prostě práva, pokud se chovají podle zákonu naší země, jako mají ostatní. A tak by to prostě mělo být. Takže oni si to tam dali, ano, možná tu jedinou výtku, kterou uznávám, možná jsme tam mohli zanést to, že se jedná o koloniální státy, ale ve chvíli, kdyby to tam bylo, tak ti garantuju, že by to prostě neprošlo, protože Francouzi ani Holandani na svou koloniální minulost fakt nechtějí vzpomínat. Pro tohle usnesení, jenom já to doplním, hlasovala polská piska celá, velká většina slovenských kolegů, i Orbánův Fidesz se pouze zdržel, ani nehlasoval proti. Prostě z tohohle usnesení, a já fakt jakoby, až budu popisovat volební kampaň kolegům v Evropském parlamentu, jestli budu nebo nebudu zvolená, tak bez pochyby jim nějaký report posílat budu a řeknu jim, že hlavní volební kampaň v České republice byla o usnesení, které nemá pro Českou republiku žádnou závaznost. Tak se jako zaťukají na čelo, protože my jsme ten samý den například v Evropském parlamentu odhlasovali tu šílenou legislativu týkající se cenzury internetu. No, to bylo 5 minut předtím a to je průšvih. To je průšvih, že nám budou cenzurovat internet, že bude existovat nějaký robot, který vám bude říkat, jestli si můžete dát nějakou fotku na internet, anebo si ji dát nemůžete, a tak dál, a tak dál. To jsou fakt věci, které se musí přenést do toho právního řádu, které jsou obrovským problémem. Nad tím se tady nikdo nepozastavuje a celou dobu volební kampaně si jedna ze stran staví na usnesení, které pro české občany
nemá žádnou právní váhu, nic z toho nevyplývá a už vůbec ne, že by k nám měl přijít být jeden jediný migrant. Ono se spíš tady jedná o obavy, zda tato rezoluce nebo usnesení nezavdává právě příčiny k jakési latentní mírnění těch protimigračních postojů nebo tendencí pnutí v zemích středně východní Evropy, protože třeba další článek, článek 12 tohoto usnesení zdůrazňuje důležitou úlohu organizacím občanské společnosti v boji proti rasismu a diskriminaci a vyzývá k posílení finanční podpory pro občanské organizace na evropské státní i místní úrovny. Jinými slovy jde o klasické politické neziskovky, které se vybudovaly živnost na tom, že ve všem vidí diskriminaci, segregaci, rasismus, xenofobii a tak dále. A ty jim do rukou dáváš, nebo vy jako Evropský parlament jim do rukou dáváte ještě silnější klacek, kterým budou mlátit po hlavě nás všechny ostatní. Když přece sama nejlíp, jak tyto politické neziskovky fungují, tak jak chceš tohle vysvětlit? Byli jednoduše. My jim nedáváme žádný klacek. Ale zvyšujete i finanční podporu. Finanční podporu tam je něco konkrétního finanční podpoře. Tu finanční podporu přece zvedneš tak, že jednotlivé členské státy nebo místní samosprávy schválí ve svých rozpočtech, což v České republice při tom, jak je postavený rozpočet, fakt nehrozí, anebo že jim z evropských peněz vytvoříš nějaké fondy nebo granty. Nic takového v tomhle usnesení prostě není. Jako, kdybychom si co to je tady zvednutí finanční podpory, teda v tomto smyslu znamená co? Zvednutí finanční podpory je přesně o tom, tak jestli máte problém v některém konkrétním státě, tak si ho řešte různými metodami, můžete vyzkoušet i tuhle. Opět nikoho nezavazuje k tomu, aby přišla nějaká neziskovka jistých pánů, kteří se na tom jako úspěšně živí na té migraci a řekla, na základě tohohle usnesení my máme nárok na větší peníze. Prostě takovýchto usnesení fakt vznikají stovky. Jako... Mě fascinuje, jak jako, se tohle tady řeší, nikomu nezakládá nárok na nic. Kdyby v rámci tohoto usnesení vzniklo nějaký legislativní text nebo rozpočtové opatření, kde by se říkalo, takže 20 milionů euro musíte dát na něco, rozumím. Tak by to bylo jako pochopitelné a předpokládám, že bychom pro to nehlasovali. Ale víš, co může být následkem tohohle usnesení, když už se teda budu bavit hodně hypoteticky, že za předpokládám tak 4 až 5 let, dřív to Evropská komise nestihne, přijde s nějakým návrhem nějakého legislativního textu a ten samozřejmě už budeme posuzovat úplně jinak. Ten už je závazný pro ty členské státy, z toho už vyplývají povinnosti a práva. Ale tohle, ano, kdyby mi, a tady vám to říkám upřímně, někdo řekl, že se nebudu moc bavit o zvyšování minimální mzdy ve volební kampani, že se nebudu bavit o euru a o cenzuře internetu a někdo mě bude zkoušet z tohohle usnesení, tak jak jsem to nikdy v Evropském parlamentu neudělala, protože nejsem srab, tak bych se asi z toho hlasování vypla. Ale mi ta debata přijde prostě absolutně šílená o věci, která nemá žádný právní závazek pro Českou republiku. To je sice pravda, ale třeba poslední článek 23. Usnesení žádá komisi a členské státy, a to je právě ten stěžejní článek, aby s ohledem na stávající právní předpisy a postupy zajistili bezpečné a legální cesty pro přistěhovalce, uprchlíky a žadatele o azyl, kteří chtějí vstoupit do Evropské unie. Ano. Tak o čem se tady chceme ještě vybavovat? To je přece úplně nejryzější podpora migrace. Ježíši Kriste, to je to nejlepší, co tam může být. Tak co máme? Máme nelegální cesty migrace. Fakt chceme, aby se nám z Maďarska přes nás hrnuli migranti. My nechceme ani legální migrace. Kačí, my nechceme ani legální migraci. Existovat nějaká, to přece není jenom o Afričanech, to je o tom, že když tam bude africký komunista někde v Kongu, kterému bude hrozit trest smrti, tak ten člověk musí mít šanci přijít. A teď je to o tom, co je legální cesta. No a právě to jsou zásadní vrátka, když těch komunistů tam bude 1000, 10 000, 100 000, tak kdy bude ta hranice? Ne, jo? Není to pravda. My říkáme jediné, legální cesta migrace je pro nás na území těch afrických států, případně států třetích na hranicích Evropské unie, zřídit checkpointy, to znamená území například na ambasádách Evropské unie, kde se ty azylové věci budou vyřizovat, kde ten člověk přijde, řekne žádám, my řekneme nedostaneš a on odchází. Ve chvíli, kdy to neuděláš takhle totiž, tak ti hrozí jediné, že ti lidi přijdou do Evropy a i když jim řekneš nedostaneš, tak ti v té Evropě zůstanou. A oni v té Evropě nemají co vůbec přijít. Nedohledá.
Já tady prostě nechcem. Když tady přijde třeba 10 milionů Číňanů, bezúhonných Číňanů, tak mě taky přijme do České republiky nebo do Evropy, protože chtějí přijít do Evropy. A nechceš... Legálně, všechno bude legálně samozřejmě. To není pravda, že máme přijmout. Ty přečti začátek, prosím, přečti začátek toho článku 23. Usnesení žádá komisi a členské státy, aby s ohledem na stávající právní předpisy... Tečka. S ohledem na stávající právní předpisy. No. A to jsem, za to jsem bojovala a to jsem sacramensky tvrdě prosazovala. S ohledem na stávající právní předpisy znamená... Které chce Evropská unie harmonizovat, aby byly všechny stejné. Počkej, azylová ale, politika, počkej ale neudělala to a neudělalo to právě přes odpor Evropského parlamentu a neudělá to ani v příštím období, pokud to bude chtít dělat tak blbě. To znamená, s ohledem na stávající právní předpisy pro mě jako pro evropského poslance znamená, že my si můžeme říct, kdo do České republiky přijde a taky koho tady nechceme. Tečka. Takhle je to nastaveno a to čeští komunističtí europoslanci udrželi za těch 5 let. To je to podstatné, co udrželi. Protože ten Dublin 4 není dořešený, je v trialogu, spadne pod stůl, bude se muset hledat nové řešení a my, jako jediné, za co jsem vždycky bojovala, dávala jsem na to pozměňující návrhy a co je fakt důležité pro občany České republiky je, aby tady ty azylové věci zůstaly v rukou národních států. To znamená, když si přečteš znovu, ne co bude, nebo co kdyby, když si přečteš znovu tu první polovinu věty, to znamená s ohledem na právní předpisy, tak právní předpisy jsou díky bohu udržené a platné, tak jak je máme nastavené v České republice. A nikdo nám tady žádného migranta nemůže ani poslat, ani nám nemůže říct, že ho máme přijmout a ani Česká republika to nemusí podle žádného evropského práva udělat. My máme svůj azylový systém. Loni tady bylo, tady přišlo tuším cca 200 azylantů, kteří dostali nebo dostali to právo na azyl. A tak to, když to zůstane, tak si myslím, že to nebude problém. My, co musíme bojovat, a to se divím, že není velkým tématem té evropské diskuze, je, aby azylové právo zůstalo v rukou členských států. To je základ toho, jak chceme řešit migraci v následujících letech. Dnes se to ale řeší tak, že právě v České republice a v zemích střední a východní Evropy pozorujeme stále zvyšující se počet Arabů a to je dáno právě přerozdělováním nikoli podle kvót, které byly zrušené, ale je to dáno právě podle legálního pobytu, krátkodobého, dlouhodobého legálního pobytu. A to je právě ten průšvih, kdy vlastně to se dělá naprosto potichu, bez účasti veřejnosti, aby veřejnost o tom nevěděla. Kolik jich je? No, právě dostáváme od našich posluchačů mnoho podnětů v různých shopping centrech a tak dále, že tak prostě tam se zvyšuje jako, ten počet. Já jsem teda mezi náma Václavák, pražský Václavák. Já jsem teda viděla nejvíc arabského obyvatelstva v jednom shopping centru na hranicích s Rakouskem, kde z toho Rakouska jezdí nakupovat. Ano, byla jsem v šoku, rozhodně nežijou v Čechách. Ani nebudou, protože u nás nedostanou takové dávky. Nevím, my jsme je dostali z Plzně, ze Zličína, z Brna a tak dále. Všude dostáváme podněty do naší redakce, že v shopping centrech, v nákupních centrech, hypermarketech a jsou to opravdu lidé, kteří se nevrátí černí do Německa. Černí jak bota, já si vyřadu trošku rasisticky, černí jak bota, jo, jsou tam. Nebuďme, ale jsou to lidé, kteří se nevrátí večer do Rakouska nebo do Německa a nejdou si jenom levně nakoupit a najít se do Čech. Já si totiž nedovedu představit, jakým způsobem by tady mohli zůstat, pokud nemají povolení k pobytu. Pokud nemají azyl a povolení pobytu nezískáš tak jednoduše. Kači, já mám tady smlouvy od státního tiskařského závodu, nebo jak se jmenuje Cenin, kteří tisknou 20 až 30 tisíc ročně krátkodobých a dlouhodobých pobytových víz a nebo vízových štítků takzvaných. Smlouvy za 2-3 miliony a tak dále. 2017, 2018. Mm-hmm. Ty smlouvy tady mám, můžu tě potom předat v PDF-ku, mám je tady. To znamená, že Česká republika tiskne přímo ty víza krátkodobé a dlouhodobé pobyty. To a znamená, to že pro ty, a není to třeba pro ty Ukrajince, Rusy, Číňany. No to je pro všechny. I pro v podstatě Araby, kteří tady prostě dostáváme podnět do redakce. Tomhle ne, jakoby. To fakt jako já se omlouvám, ale český azylový systém je téměř dokonalý. Já myslím, že nám ho dneska řada států závidí. Prostě i ta tvrdost toho systému je pro řadu států nepřípustná, ale z druhé strany já jsem ráda, že je, jaký je. Ti lidé, kteří ti fotí, tví známí a vaši posluchači, tak já předpokládám, že zvlášť, že je to z toho Brna, tak tam jsem to zažila na těch hranicích, ne teda v Brně, kde, když jsem se ptala konkrétně těch prodavaček a ptala jsem se, co jsou to za lidi, tak mi všechny řekli,
Nic, oni tady ráno přijedou, stráví tady celý den v obchodním centru a jedou zpátky do Rakouska. Utrácí tady své dávky, které dostávají v Rakousku. Jsi si jistá, že jim to neřekli jejich nadřízení, aby to říkali lidem, ne, kteří budou všetečný a práce, protože jak oni můžou vědět nějaký prodavačky, kam oni půjdou, když vyjdou z toho obchodu. Protože se s těma lidma denně baví a věř mi, že jim to není úplně po chuti. Jakoby. Jo. Takže jakoby to jsem si fakt téměř jistá, protože to bylo asi ve třech obchodech. Sváně jsem se ptala, protože pro mě to bylo taky překvapení. My na Severní Moravě tyhle problémy fakt nemáme. Ale ptala jsem se na to. Právě taky, máme podněty z Ostravy totiž. Tak já si chodím do špatného. Nejenom tady v Ostravě to nebylo v hypermarkety, tam to bylo přímo ulice, teď ti neřeknu čtvrt, bohužel. Tam máme taky v Ostravě, no. Ale možná to jsou studenti, třeba nevím, jo. Já jsem fakt, jako ty lidé, kteří tady jsou, tady můžou být dvěmi nebo třemi cestami. I krátkodobý nebo dlouhodobý pobyt vůbec. Tam už je to jako o zdůvodnění o tom, že musíš ten dlouhodobý pobyt dostat a není to tak jednoduché. U krátkodobého pobytu je to samozřejmě o tom, že můžeš říct, že zde jedeš na dovolenou, ale ve chvíli, kdy ti skončí, tak tu zemi musíš opustit. A jsem fakt přesvědčená o to, že celní správa společně s dalšími orgány policejními tohle docela masakrálně kontroluje a že u nás v podstatě nemá šanci zůstat nikdo, kdo nemá buď to azyl nebo nárok na dlouhodobý pobyt, a to je zase o tom, že musí mít práci v České republice. Takže já bych jako mi tahle debata přijde, že zbytečně zvyšuje emoce. To, za co by jsme měli bojovat a my budeme bojovat nadále, je, aby se nám ten azylový systém nedostal na tu, nebo aby nám z evropské úrovně nemohli mluvit do našeho azylového systému. To je podle mě základ všeho, protože ve chvíli, kdy si udržíme náš zákon o azylu, tak a i tak, jak jsme ho upravili v tom roce 2015, byla tam řada návrhů i mých kolegů, ne všechny prošly, teď myslím z KSČM, tak ve chvíli, kdy tohle udržíme, tak jsem si téměř jistá, že se nám nic hrozného nemůže stát a v České republice nebude nikdo, kdo nebude prověřený, nebudeme mít jistotu, že zde nemůže nic páchat a nebudeme mít jistotu, že prostě je to všechno v pořádku. V tomhle já fakt českým orgánům věřím. Možná kdybychom jim věřili všichni o něco víc, tak by nás potom tyhle zprávy tak neděsily. Takže ale to, co říkám, to, co bude velkým úkolem poslanců Evropského parlamentu do budoucna, je udržet tenhle systém, protože samozřejmě máš pravdu v tom, že to chce někdo měnit. Ale když se bavíme o tom, že to má být podle současného právního řádu v jednotlivých státech, tak já garantuju posluchačům, že náš právní řád není nastaven na to, aby zde mohli přijít jenom tak prostě stovky, tisíce lidí od někud a neuměli jsme se s tím poprat. Já myslím, že to poměrně umíme a že jsme na to i nachystáni. Z druhé strany, legální cesta migrace pro mě je opravdu to, že nepoženu ty lidi skrz moře, skrz nějaké cesty, že prostě to azylové řízení s nimi provedu na jejich území. Ve chvíli, kdy tady nemají nárok vstoupit, tak řada z nich to ani neskusí. Ti, co to zkusí, samozřejmě budou zadrženi na hranici, proto jsme jako KSČM hlasovali pro navýšení Frontexu, to znamená té pobřežní stráže Evropské unie, tak abychom byli objektivně schopni ty hranice chránit. Proto jsme byli pro posilování počtu lidí, ale i kompetencí, i peněz, tak aby ve chvíli, kdy prostě někdo na ty hranice přijde a nebude mít ten azyl vyřízený někde jinde, tak se prostě do Evropy vůbec nedostal. Podle mě je to daleko bezpečnější, než to dělat na území Evropské unie, kde ti lidé, i když ho nedostanou, tak se ti rozprchnou. Konec konců všichni víme, že tu ještě z doby toho roku 2015 máme desítky tisíc lidí, kteří se nám tady potulují po Evropě, jsou kdo ví kde, nevíme o nich nic, nevíme, kdo to je, jestli to je nebo není bezpečnostní riziko, a to je obrovská chyba. Proto my jako komunisté říkáme, legální cesty migrace jsou pro nás cesty, které budou se odehrávat někde mimo území Evropské unie. Ty nelegální cesty totiž potom, a věř mi, že pokud nedáš aspoň šanci na tom území afrického nebo jiného státu těm lidem, aby si požádali, tak oni prostě na tu hranici dojdou. A když jich bude moc, tak je nezastaví nikdo. A pak
pak se nám do toho převalí, ani nebudeme vědět jak. To znamená, my říkáme férově jim říct, máte pocit, že na něho máte nárok, tak si požádejte ve svém státě, nedostanete smůla, dostanete z nějakého důvodu, nevím jakého, prostě můžete dál. Pojďme dále ohledně tvého hlasování, protože já jsem to tady na začátku upozornil, že se budeme věnovat právě i tvému hlasování v rámci Evropské unie v minulosti. Já jsem si totiž vyhotovil takový výcud z toho, jak jsi hlasovala po celou dobu tvého působení jako europoslankyně. No, ale bude to pozitivní, protože pro všechny naše posluchače to bude jasné hodnocení tvých neměnných a konzistentních postojů, které v Evropském parlamentu zastáváš. Pokud si zrekapitulujeme tvá stěžejní hlasování za A. 18. květen 2017 proběhlo hlasování pro přijímání dalších uprchlíků ze Sýrie. Nevím, jestli si pamatuješ tohle konkrétní hlasování. Tady si hlasovala proti přijímání imigrantů ze Sýrie. To je to, co říkám, a to proč se soudím, protože vím, že jsem nikdy nehlasovala. Přesně tak. To já se snažím demonstrovat právě. Za další v květnu 2018, co znamená o rok později, se také hlasovalo o přijetí tzv. Globálních paktů OSN pro řízenou, bezpečnou a legální migraci. Tady si hlasovala také proti přijetí globálních paktů, že? Mm-hmm. Tak, to je fajn. Za třetí, na začátku května 2018, to znamená tentýž měsíc, Evropská komise oznámila, že se pustí do boje s takzvanými dezinformacemi na úrovni nově vybudované evropské sítě takzvaných ověřovatelů informací, certifikovaných informací, takže bude třídit a filtrovat, které informace jsou ty správné a které jsou ty špatné. No a následně Europarlament schválil, že komise bude udělovat granty na provozní náklady politickým neziskovkám. Jedná se doslova o, a teď pozor, usnesení Evropského parlamentu o nutnosti zřídit nástroj pro evropské hodnoty na podporu organizací občanské společnosti, které prosazují základní hodnoty v rámci Evropské unie na místní a vnitrostátní úrovni. A tady si hlasovala taky proti, že? A vidíš, a tam je, že se rozhodla, že už bude zřizovat granty od někud. To je ten rozdíl i mezi těmi Afričany. Prostě tam je napsáno, měla by podpořit. Tady bylo jasně řečeno, už jsou to ty peníze, které víme, odkud vezmeme a komu je dáme. A to je to, proč jsme, ne jeden z mnoha důvodů, ale jeden z mnoha důvodů, proč jsme hlasovali proti tomu. Jasně, takže proti cenzuře, proti dotačním titulům na politické neziskovky. Za další, Maďarsko globální pakty 6. září 2018 odmítlo a Europarlament hlasoval ve středu 12. září 2018 o návrhu potrestat Maďarsko za vystoupení z globálních paktů OSN. Tady si hlasovala taky proti tomu návrhu potrestat Maďarsko. To nebylo jenom kvůli tomu, tam toho bylo víc, a co je chtěli trestat, ale já mám obecně problém s tím, že bych hlasovala proti nějakému členskému státu v těchto věcech, protože si myslím, tak jako u toho azylu, že to má zůstat ve výlučné kompetenci těch členských států. Já si prostě nedovedu představit, že tady má mít Evropská unie jakoukoliv roli. Je přece věcí každého státu, zda přijme jakoukoliv mezinárodní smlouvu, jakýkoliv pakt, jakýkoliv závazek pro ní, protože prostě by byla obrovská chyba, kdybychom to nařizovali těm členským státům. To už bychom se fakt bavili reálně o federaci. Jasně, a to, ano. To znamená, že tady jsme shrnuli zásadní nebo několik zásadních hlasování Kateřiny Konečné v Evropském parlamentu, které na tvrdých datech podtrhují konzistentnost jejího hlasování po celé roky v odmítavých postojích ohledně migrace, nesouhlas s globálními pakty OSN, které teď jsou tedy pase, nepřijímání dalších uprchlíků ze Sýrie, odporu proti cenzuře internetu a alternativních médií, stop dotacím politickým neziskovkám, respektive grantům. Máme to naprosto jasně, milí posluchači, na tvrdo, bez keců, bez omáček, svodky a světiny hlasování Kateřiny Konečné v Evropském parlamentu. To znamená, že tady si můžeme demonstrovat úplně zásadní postoje tvé, které si vždycky prosazovala, abychom tady uvedli věci na pravou míru, tebe jako europoslankyně. Děkuji za to. Každopádně o Afričanech se mi fakt bude, nebo o evropských obyvatelích původem z Afriky se mi už fakt i zdává, protože mi prostě znovu opakuju, přijde šílené, že na tom stavíme kampaň. Proč se třeba nebavíme o všech těchto věcech, o kterých si teď mluvil ty, a můžou mít konkrétní dopady na evropské občany, na české občany, můžou, bo řada z nich je nějakým způsobem závazná pro nás, nutí nás dělat věci, které třeba se nám úplně nelíbí. To jsou podle mě totiž ty důležité věci, jak jsem řekla, prostě těch usnesení a sama všechny politické skupiny v Evropském parlamentu se na nich podílejí, fakt jsou jich stovky, tisíce a ano, prostě řeší se v nich i individuální problémy, ale já bych to jenom připodobnila, my když se bavíme o lovu ryb a způsobu lovu ryb ve středozemních mořích,
taky píšeme v usnesení, že všechny členské státy vyzýváme, aby nepoužívali něco. Jasně. I když pro nás je to vyzýtelné. Jako fakt nemáme moře a nikdy jsme ho ani mít neměli, jak je ten známý vtip na europoslance, že jsme si ukradli moře. Ne, to je fakt jako aprílový žert německé televize. Ale to je přesně o tom. Já jsem nikdy neviděla státy kolem Středozemního moře. Vždycky tam členské státy se vyzývají, aby při lovu ryb používali třeba nějakou metodu, nějakou techniku, nebo já nevím co, prostě nebo nepoužívali některé, ne, například látky, které následně se můžou prostě dostat do těch organismů a podobně. Takže ono prostě tak, jak jsou napsány, já vím, že když to potom někdo takhle vytáhne, tak to vypadá hrůzo strašně. Ale mě strašně mrzí, že prostě si neumíme najít ty fakt důležité věci a znovu opakuju, když si vezmu, kdy jsme hlasovali to evropské obyvatelstvo afrického původu, tak to bylo minutu potom, co jsme odhlasovali cenzuru internetu. Cenzuru, to potom tam byly ještě automobily, elektromobily, že jo, CEOčka. Která je závazná, se které se Česká republika prostě nevymluví a která bude reálně pro 10,5 milionu lidí nebo možná pro 5 milionů uživatelů internetu v České republice znamenat fakt velký zásah toho, co můžou sdílet, jak to můžou sdílet, toho, jakým způsobem si můžou například, nevím, sdílet fotky z dovolených a podobně. Bude vám to někde dělat nějaký robot, který bude určovat, jestli jako to tam můžete nebo nemůžete mít. To je přece absolutně šílené. A to je to, co kdybychom se o to hádali, protože byli i čeští europoslanci, kteří pro to hlasovali, tak to jako fakt pochopím, protože tohle je malér. Obrovsky to zkomplikuje život vysokým školám, studentům, prostě já nevím komu všemu. Tohle byl reálný malér. To usnesení, o kterém se vede debata, zvlášť na internetu, v České republice v rámci předvolební kampaně, opravdu znovu opakuju, vážení posluchači, a kdykoliv se s váma vsadím, je osobně neznamená pro Českou republiku žádný byť jeden jediný minimální konkrétní závazek nebo povinnost něco z toho naplňovat. Tak, pojďme dál. Ty jsi s tvým manšaftem nebo štábem, týmem, posádkou, jak tomu chceme říkat, projela skoro celou republiku, většinu měst. Vzpomeneš si na nějaké místo, kde jste třeba chtěli být, ale kam jste nedorazili, kam jste se nedostali? Existuje vůbec nějaké takové místo v České republice, anebo jste projeli skutečně opravdu všechno v rámci tady těch větších a menších měst, řekněme provinčního charakteru? No to není asi tým, já nemám ráda ani slovo asistent, já mám ráda slovo spolupracovník, protože my jsme se na té kampani podíleli vlastně všichni ji vymýšleli hromadně. A všichni se potom, nebo většina z kandidátů se opravdu velmi intenzivně podílela na úkor své dovolené, prostě jezdila přes den po těch okresech. Určitě těch míst je hodně, protože nestihneme za jeden den projet třeba celý okres a teď já vezmu svoje Novojičínsko, odkud pocházím, kde prostě my máme zhruba 10 větších měst, kde prostě buď to přijedeš, vyložíš materiály, za 20 minut balíš, anebo prostě některé města obětuješ v tom, že tam nemůžeš být osobně a že to tak je. Co mi třeba mrzí je, že my jak máme ty tři auta, tak byly dny, kdy jsem byla já třeba v Českých Budějovicích, což bylo teda na mě moc fajn, protože jsem tam potkala lidi, kteří mě poznávali, bavili jsme se, povídali mi své životní příběhy, někdy i velmi smutné, třeba o nemoci a podobně. A ten samý den bylo vlastně to volební auto moravské, jak my mu říkáme, v Karviné, která je moje srdcovka, prostě okres Karviná, Havířov, tam jsou skvělí lidi, já jsem tím, jak jsem byla dlouho poslankyní za Moravskoslezský kraj, tak jsem tam moc ráda jezdila vždycky, protože jsou tam prostě strašně fajn. A to byly třeba věci, kdy jako člověk si moc nemohl vybírat, prostě byl tam, kde bylo třeba, ale už nestihl to jiné místo. Takže, ale já pevně věřím, že jsem si to vynahradila těch 5 let předtím, protože já jsem projela stovky míst po České republice, většinu měst a snažila jsem se tam vždycky mít jakoby nějaké setkání třeba na radnici, v nějaké společnosti ve škole a pak to vždycky ten den končil debatou s veřejností. A vlastně... Že nejsi takový ten politika, který před volbami obráží různé ty festivaly a rockfesty a další akce. Mě to hrozně baví, když teď sleduje ten Facebook svých kolegů, kandidátů z jiných politických stran, jak jako objevují objevené, jak jako
píšu a byli jsme v téhle fabrice, já vím, že jsem tam byla třeba před 3 lety a jsme jim nějaké věci třeba pomáhali vyřešit a tak podobně, takže pro mě je to jakoby, ale každý si tu kampaň vede nějak, já to nechci hodnotit, já mám svědomí fakt čisté, protože si myslím, že není místo v České republice, kde by mě chtěli a já bych tam nepřijela za těch 5 let, což já považuji za úspěch. Ono ne vždy se podaří skloubit ten termín, takže jako člověku zavolají a za týden řeknou za týden přijet, tak takhle to úplně nefunguje, ale vždycky jsme našli nějaký termín třeba v dalším časovém horizontu a dostali jsme se tam. Takže já jsem moc ráda, že vlastně všechny ty sliby nebo ty požadavky, které na mě byly za těch 5 let, tak jsem naplnila a v tomhle odcházím jako poměrně s čistým štítem po tomhle funkčním období. A jak se k vám lidé chovali? Cítila si větší odezvu lidí v rámci kontaktní kampaně? Překonávají lidé takový ten primitivní antikomunismus a la nenávidím komunisty, takový ti zastydlí plišáci po revoluci těsně, kdy byla euforie v rámci občanského fora a tak dále. Mnozí se z toho nevyléčila až dodnes. Chodili k vám lidé více než třeba během minuloroční kampaně do komunálu a třetiny senátu, anebo třeba i během parlamentní kampaně před 2 lety v roce 2017. Pokud bys to měla porovnat, nevím, do jaké míry si se podílela účastněna na těchto dvou kampaních. Já se vlastně účastním téměř na každé kampaně, protože když třeba nekandiduju přímo, tak se snažím pomoct lidem, kteří kandidují v krajském zastupitelstvu. I teď v obecních volbách jsem se snažila na podzim objet jako velkou část republiky. Jak říkám, všude, kde si mě vyžádají, kde mám pocit, že to přinese něco pozitivního, tak se snažím být. Větší podporu než předtím, před rokem, před 2 lety? Já musím říct, že ta obrovská změna za těch 5 let, kterou já vnímám, protože jsem měla tu šanci vést tu kandidátku už před 5 lety, tak je určitě v tom, že jsem moc ráda, že minimálně levicoví voliči, naši voliči, jsou poměrně dobře informovaní o naší práci. Já jsem si před 5 lety dala závazek, protože před 5 lety, když jsem dělala tu kampaň, tak se mi strašná spousta lidí ptala, a co vlastně byste tam udělali jako komunisté, a teď jako my o vás nic nevíme a tak dál. A já jsem si dala jako vnitřní závazek, ne, že bych ho někde podepisovala, že se tohle musí změnit minimálně třeba dovnitř komunistické strany nebo pro takové ty naše nejbližší příznivce. A to se mi doufám povedlo, protože tuhle otázku tak úplně jsem neslyšela. Jsem i pozitivně překvapená, že lidé daleko víc vnímají, že vůbec evropské volby budou. Už méně je to o tom, že by k ním byli odhodláni jít, ale určitě už jenom to, že vědí, že nějaké volby budou, což před těmi 5 lety podle mě nebylo tak hodně, nebo jsme kolikrát těm lidem třeba dávali materiály, chtěli se s nimi zastavit, oni na nás hleděli a říkali, jaký volby, už zase volby, co jako blázníte a tak. Tak to mi přišlo jako docela fajn a to, že jsou tam antikomunisté, kteří si vezmou volební noviny a pak vám jako je roztrhají před obličem, protože mají pocit, že vám tím ublíží, no, že ublížíte přírodě, mohli nám je nechat pro někoho, kdo si je rád přečte, a nebo prostě něco podobného, ale určitě jsou, ale já jako za sebe musím říct, a nebyla to kontaktní kampaň, že bychom svolávali naše lidi, jako opravdu jsme chodili po těch ulicích, diskutovali jsme a za sebe musím říct, že jsem byla moc příjemně překvapena, kolik toho ti lidé vědí o naší práci, jak se zajímají, že to pro mě bylo prostě fajn. O co se lidé tak většinou zajímali, co je k vám přivádělo, zvědavost nebo konkrétní otázky? Jsou různé, samozřejmě lidi, a myslím, že v tomhle jsme jako udeřili hřebíček na hlavičku, protože i se to tak nějak jako shodovalo s těmi tématy, které jsme si do té kampaně zvolili, ať je to samozřejmě cena práce, to znamená to, kolik dostávají čeští zaměstnanci a kolik třeba dostávají za stejnou práci jejich němečtí kolegové, tak to byla samozřejmě, a to si myslím, že dominovalo té kampaní, téma dvojí kvality potravin, které je velmi výrazné. Pan premiér si na něho taky vzpomněl 14 dnů před volbama, super, doufám, že ho to 14 dnů po volbách nepřejde, protože on zrovna mohl udělat poměrně hodně v této věci už jako ministr financí a teď rok jako premiér, protože Česká republika bohužel schválila tu vlastně nějakou pozici o dvojí kvalitě potravin, která rozhodně nevyhovuje českým spotřebitelům. Myslíš, že ten zákaz v rámci pokuty 50 milionů korun ministra zemědělství, tak to vyjde v platnost, v podstatě jednalo se o tom na konci května, že to bude procesováno v rámci, řekněme, Národního parlamentu České republiky? On asi ani nebude problém v Národním parlamentu, ale tam je potom problém, že když máme volný trh, tak jak se na to budeme dívat z pozice toho volného trhu v Evropské unii, on by samozřejmě daleko jednodušší a čistší, právně čistší
by bylo, aby tohle platilo obecně, ano, v rámci celé Evropské unie. Aby prostě dvojí kvalita potravin byla nekalá obchodní praktika, klidně za ní hrozily tresty 50 milionů a zákaz činnosti a já nevím, co všechno. Ale ne, aby si to každá země partizánsky řešila sama chvíli, na sebe. Když si to bude každá země partizánsky řešit, tak nám možná hrozí soud. Já se ho teda nebojím, já bych být českou vládou do něho dokonce šla, protože já už nevím, jak jinak ukázat v Bruselu, že nás to fakt trápí a že si to téma prostě jako nevymýšlíme. Ale, nebo že je reálné, ale je to samozřejmě zase další nějaký jakoby boj, který povedeme, je zbytečný, protože myslím, že česká vláda v tomhle neudělala úplně, co mohla a bohužel jsme se potkali s tím, že prostě pan premiér si až asi teď mu někdo, Marek Prchal nebo někdo udělal výzkum, že tohle fakt lidi trápí. My jsme s tou kampaní začínali v lednu a já jsem ten program společně s dalšími politickými stranami i s řadou, protože my nekandidujeme sami, ale i s řadou našich lidí psala v srpnu. Jsem začínala loňského roku, celý srpen jsem nad ním strávila jako hlavní garant a už tehdy tam jsme jasně měli jako jedno ze stěžejních témat dvojí kvalitu potravin. Ano. Tehdy ještě s tím, že jsme si říkali, že to vyhrajeme. A docela musím říct, že vlastně, protože pak mi někteří mi známí říkali, no a co když to teď jako projde a my to máme na těch plakátech. Já jsem říkala, hrozně ráda ty plakáty vyhodím, když to téma prostě bude za náma a bude vyřešené. A bohužel se to nestalo. To je právě to, že konstruktivní uvažování je právě, že budeme rádi, když to téma bude vyřešené a my ty plakáty můžeme strhnout, než aby se to stalo jakýmsi volebním tématem bez toho ohledu, aniž by se to muselo řešit potom po volbách a tak dále. Já bych jenom možná chtěla poprosit i vaše posluchače, protože tam bude muset pokračovat ten tlak, ať bude zvolen, kdo bude zvolen za ty 4 dny, ale hlavně tlak na českou vládu, aby to nebylo tak, a já se toho trošku bojím, že teď jakoby pan premiér s tím nějak udělá volby a pak na to zase zapomene, protože myslím, že to by byla velká škoda, že máme dobře našlápnuto, že se o tom mluví a že by byla velká škoda, abychom na to zapomněli. Kolik lidí myslíš, že k vám tak průměrně přicházelo už rozhodnutých, že budou volit KSČM, a kolik váhavců, které se ti podařilo třeba přesvědčit, rozptýlit třeba nějaké jejich vnitřní obavy nebo rozpory, volit právě KSČM? Ty jo, tak jako bylo hodně váhavců. Řekla bych nepočítaně, protože my jsme fakt byli v těch ulicích jako dnes a denně vlastně od 15. dubna a říkám na 3 místech, takže i jako když mám nějaké zprávy od svých spolupracovníků, od lidí z kandidátní listiny, tak jsme se to tak nějak říkali. Já bych řekla, že ta základní naše otázka vždycky byla, jakoby, jestli ty lidi můžeme pozvat k evropským volbám a případně jestli jsou rozhodnutí koho volit. A těch váhavců bylo poměrně hodně a jestli se nám je podařilo přesvědčit, to uvidíme v neděli v noci. Ale minimálně jsem ráda za to, že jsme s nima ty debaty vedli, protože oni nás upozorňovali na řadu dalších věcí, které třeba štvou ve vztahu k Evropě, které musím přiznat, protože nejsem dět vševěd, nerozumím všemu, tak které jsem třeba ani nezaznamenala, že můžou být problém, protože se s nima denně nepotkávám nebo je neřeším v práci nebo něco podobného. Takže pro mě ta kampaň byla i hodně o inspiraci toho, co budeme dělat dál a co všechno je třeba ještě napravit. Přehodnotíš třeba nějaká tvá témata, která si prosazovala v Evropském parlamentu během posledních 5 let, nejenom tedy palmový olej, ale i další záležitosti. Přihodíš k ním nějaká další, anebo nějaká utlumíš a posílíš nějaká, která si zas tak až nereflektovala? Já musím přiznat, že jsem byla, když jsem přišla do Evropského parlamentu, tak jsem tady z České poslanecké sněmovny odcházela z pozice místopředsedkyně výboru pro životní prostředí. To životní prostředí pro mě byla jasná volba výboru a to jsem ani netušila, jak široký ten výbor má záběr v Evropském parlamentu. Takže já bych ráda v něm zůstala, protože se tam řeší energetika, která je prostě strategická pro Českou republiku. Ale z druhé strany přiznávám, že ten druhý výbor, pokud bych dostala šanci, a ono to není úplně jednoduché se dostat do výboru, do kterého člověk chce, protože ono se to v té frakci To jsem se chtěl zeptat, jestli to tak tvoje iniciativa, že jsem tak chtěl dostat, jestli tam dostaneš, anebo není, tak celá to ve tvé moci. A je to hodně o vyjednávání, o taktice vyjednávání, o tom, jak se kdo podrží navzájem, teď myslím v rámci té frakce. Šahandlování klasika. Já jsem byla třeba hrozně hrdá na to, že jsem vlastně Mílovi Ransdorfovi před těmi 5 lety dokázala vyjednat místo předsedu výboru pro
průmysl, protože já myslím, že nebyla lepší figura, než byl Míla Ransdorf v téhle věci, on tomu opravdu neskutečně rozuměl, pak se to přeneslo následně na Jaromíra Kohlíčka, protože ty volby, nebo když vyjednáš to místo pro někoho i z té delegace, tak vlastně ti to zůstává na celých 5 let. Takže to si myslím, že byl skvělý tak, bylo to i za cenu ústupku tehdy Jirky Maštálky s jeho prioritami výboru, mého druhého výboru, ale určitě to stálo za to, protože prostě průmyslový výbor je strašně důležitý pro průmyslovou zemi, jakou Česká republika je. Mně tehdy ten výbor pro životní prostředí docela vyšel, protože nebyl až tak reflektovaný. Já jsem posléze pochopila proč, protože ono je v něm fakt jako obrovské kvantum práce. My máme 10 legislativních věcí a když potom to děláš jenom s 5 kolegy a máš si rozdělovat třeba 80-100 věcí, tak u nás je to navíc tak, že já jsem byla ještě koordinátorka toho výboru z té mé politické skupiny a když nikdo něco nechtěl, tak jsme to prostě automaticky to padalo na nás. Takže mi občas mý spolupracovníci v Bruselu, kolegové v kanceláři říkali, Kači, prosím tě, my nejsme schopní kapacitně ustát jako 30-40 rozjetých věcí, už ani časově ne. Jasně. Ale za to jsme se dostali nakonec k řadě zajímavých věcí. No ale ten druhý výbor, který já bych teď asi, pokud bych si měla možnost vybrat a vyjednat si ho, je určitě výbor pro vnitřní trh, protože se ukazuje, že ten má čím dál větší váhu a třeba ta dvojí kvalita potraviny právě o výboru pro vnitřní trh. A myslím si, že to je téma, ve kterém bych moc ráda pokračovala, pokud budu zvolená, protože nám chybí pořád, i když tuhle směrnici, která byla odhlasována, tak tam bude muset čekat na revizi, bohužel. Tak a pevně věřím, že do té doby si to Česká poslanecká sněmovna zvládne ustát v tom českém kontextu, to znamená normy, nekalé obchodní praktiky, zákon o významné tržní síle, který v tom může sehrát strategickou roli a teď se vyjednává. Tak nás čeká třeba nařízení, nebo můžeme změnit nařízení o značení potravin, které by to taky velmi zkomplikovalo těm nadnárodním řetězcům. Můžeme změnit nařízení o geoblockingu, tak aby jsme mohli nakupovat ty výrobky opravdu volně. A ukázalo se to konec konců i třeba u toho hovězího masa, kde nám vlastně hrozily pokuty, nebo nám chtěla Evropská komise zakázat ty kontroly hovězího masa na hranicích, přestože podle mě tam nebyl jeden jediný důvod, kromě toho, že možná Poláci jsou silnější vyjednavači a někdo si stěžoval. A to jsou všechno věci, které se týkají toho vnitřního trhu a myslím, že tohle je určitě výbor, který by pro mě byl zajímavý v kontextu toho, co bych chtěla dělat do budoucna. Europoslankyně Kateřina Konečná, místopředsedkyně KSČM a zároveň neřekneme lídrině, ale vedoucí kandidátky Sjednocené levice do Evropského parlamentu je naším hostem u nás na Svobodném vysílači. Zdraví vás Vítek od mikrofonu. Písnička je na cestě, po ní pokračujeme dál. Příjemný večer. Písnička nám dohrává, jsme tu zpátky opět. Vítám vás při poslechu Eurovolby z Ostra 2019, posledního vydání našeho speciálu, u kterého vítáme europoslankyni Kateřinu Konečnou, místopředsedkyni KSČM a vedoucí kandidátku Sjednocené levice, kandidátky do Evropského parlamentu. Kačko, vítej. Ještě jednou krásný večer tobě i tvým posluchačům. Když bychom se měli pozastavit u vůbec podstaty výhody či nevýhody členství v Evropské unii, protože to tvoří dost stěžejní dilema i pro mnoho voličů a pro mnoho z nás, zda k volbám jít či nejít a co se vlastně změní tím, když k volbám půjdeme, když se dostavíme do volební místnosti a když třeba zvolíme i nějakého našeho favorizovaného politika, kterého preferujeme a který nás třeba něčím upoutal. Prezident Evropské komise Jean-Claude Juncker poskytl už 28. dubna exkluzivní rozhovor polskému listu Rzecz Pospolita. Juncker doslova uvedl, cituji, ti, kteří v těchto volbách propagují bláhový nacionalismus, za to zaplatí. Nikdo neví, že posledně jsem odmítl 6 kandidátů na eurokomisaře, které mi nabídly jednotlivé členské zemi Evropské unie. Zapamatujte si, že vlády zemí Evropské unie pouze navrhují komisaře, ale je to prezident Evropské komise, který jej jmenuje a přiděluje jim jejich rezorty a rozsah působení. Konec citace. Máš, Katko, pocit, že všechno plamenné řečnění o změně pravidel a mechanismu Evropské unie prostě Juncker natvrdo smetl ze stolu a chceš ještě stále předstírat, že je možné prosadit jakoukoliv změnu v těch základních rozhodovacích mechanismech, pravomocích, kompetencích Evropské unie v pozice tedy Evropské komise a menší rozhodovací pravomoci europoslanců? Já se ten rozhovor budu muset přečíst, protože teď jsme docela jako rozsekal, ale
asi měl svůj den. Já jsem ti to psal právě v tom e-mailu, on v podstatě řekl, že pokud nějaká země navrhne eurokomisaře, který se mu nebude líbit, tak on ho nemůže ignorovat a nemusí ho prosadit. Je to šílené, samozřejmě je to úplně šílené, protože on ho samozřejmě, jakoby on dohaduje s těmi zeměmi to portfolio, protože to je poměrně důležité pro řadu zemí, třeba teď dám příklad rybolovu, kdy my opravdu nejsme rybářskou velmocí, nemáme moře, ani jsme ho nikdy, prosím vás, vážení posluchači, mít neměli. Já vím, že koluje ten fejkový mail z německé televize na 1. dubna na apríla dělaný, jakože Češi si neodhlasovali, že budou mít moře. Ne, o tom nikdy čeští europoslanci nehlasovali. Za Jiřího z Poděbrad, myslím, že jsme moře dokonce měli. To ano, ale já teď myslím v té novodobé historii, jakoby, že... spojit Evropu, jasně. Že opravdu ne, ale třeba jako dovedu si představit boj mezi takovými národy, jako je Kypr, Portugalsko, Španělsko, kde prostě ten rybolov tvoří výraznou součást jejich HDP a je velmi důležitý třeba v oblasti zaměstnanosti, kde se ty boje prostě vedou, ale to je určitě v jeho kompetenci. Rozhodně mě by docela zajímalo, kterých 6 odmítl a kterých 6 států si nechalo od Junckera diktovat, že jejich, protože ty kandidáty navrhují vlády těch států, ano. Takže jejich kandidáty vlastně nepřijme ani do toho předkola, protože já bych teda chtěla doplnit pana šéfa komise Junckera, že jestli si dobře pamatuju, tak to byl Evropský parlament, který schvaloval celou komisi, včetně jeho samotného, teda ne mým hlasem, hlasem tehdy tedy ČSSD, Lidovců, Topky, když vezmu Českou republiku a Hnutí ANO, oni se to tam prostě koalice Socanů a Lidovců s podporou liberálů a ALDE si to prostě rozdělila ty posty v té komisi, navrhla si ty lidi. Ale já si pamatuju, že dokonce i mně se stalo, že jsme nějakého, a teď ale se omlouvám, neřeknu to jméno, protože už se ho prostě nepamatuju, ale že na tom začátku jsme nějakého z kandidátů některého ze členských států odmítli, protože nepřesvědčil. Ono je to docela brutální to slyšení, ono trvá třeba 3-4-5 hodin, kdy sedí ten kandidát před těmi evropskými poslanci, oni mu kladou otázky, on na ně musí odpovídat a vím, že jako to byl i náš výbor, který jednoho z těch kandidátů, nechci říct jako expresivně, ale v podstatě zabil a řekl tomu státu, jako tohle přes nás neprojde. A tehdy ho ten stát musel vyměnit, ale museli jsme k tomu taky napsat velmi obsáhlý dopis, proč se domníváme. A teď to řeknu hloupě, že člověk, který těží diamanty v Africe, by asi neměl být komisařem pro životní prostředí v Evropské unii. Teď mě prosím posluchači, to bylo jako příklad, ano. Takže mě by se zajímalo, jak to pan šéf komise Juncker vůbec zdůvodnil. A hlavně, kdo bylo těch 6 států, kteří se podřídili, protože ona to prostě nemá právo. Oni navrhnou a my jsme to konec konců taky zažili vlastně kdysi s Milošem Kužvartem, kterého já si jinak velmi vážím jako odborníka na životní prostředí. Zažila jsem ho v poslanecké sněmovně, musím říct, že ho mám lidsky velmi ráda, ale tehdy on neuspěl na slyšení v Evropském parlamentu a musela ho česká vláda stáhnout a potom tuším přišla ze Bydlou, nebo s Fílem, nevím, ve kterém roce už to bylo. Prostě jakoby vím, že tam k té výměně došlo v době, kdy on už si obešel ten Evropský parlament a poslanci řekli, že ne. No. Jestli si to Juncker selektuje ještě předtím, nebo jestli má právo si to předseda komise selektovat ještě předtím, tak já bych teda premiérem země, které by to udělal, tak jako hodně křičí, protože na to prostě podle mě ani v těch smlouvách žádný právní nárok. On tady vlastně naprosto vidíme úplně natvrdo, že Evropskou unii není možné opravit, protože její mechanismy jsou nastavené tak, aby jednotlivé národy a lidé nemohli nikdy ve skutečnosti v Evropské unii uchopit tu reálnou moc, protože Juncker prohlásil dále, že cituji: jisté země si občas dovolí stupeň neposlušnosti v závislosti na tom, která vláda v nich zrovna získá moc. Jsem přesvědčen, že za několik let nás to už nebude dále obtěžovat. Konec citace. Víc natvrdo a totálně rozbít, rozsekat jakékoliv iluze Juncker už prostě skutečně nemohl. Myslí, že to opravdu přidává lidem myslet si, že já bych si hlavně řekla ráda, zvolit. Že slovo Juncker asi dneska slyší, doufám, naposled, jako nebo dobře, ta komise bude ještě. Ono to je v podstatě jedno, tam bude třeba nějaký další prezident Evropské komise a také to bude v rámci evropské integrace. Ono je to hodně o tom, co jim ty členské státy a parlament dovolí.
dovolí, protože komise zase například sice může navrhovat legislativu a je ostuda, my jsme se o tom už bavili, myslím tady, že Evropský parlament nemůže, ale Evropský parlament a ty vlády členských států ji musí schválit. Ale to není závazné pro Evropskou komisi mimochodem. Stanovisko europoslanců není závazné pro Evropskou komisi. Legislativě je, protože u legislativních textů směrnic a nařízení má svůj stanovisko parlament, svoje stanovisko komise, svoje stanovisko, která to jakoby vykupne na začátku a svoje stanovisko rada, která prostě většinově rozhodne o nějakém tom stanovisku. A pak je to o tom, že se tyhle tři instituce sejdou a jako rovný s rovnými si to vyjednávají a velmi často, já jsem těch trialogů prožila desítky za těch posledních 5 let, je to spíše debata mezi členskými státy a Evropským parlamentem, ta komise už se do toho nemíchá, protože do toho v podstatě nemá co vstupovat. A ve chvíli, kdy se dohodnou členské státy a parlament na nějakém znění té směrnice nebo nařízení, tak Evropská komise už nemá právo do toho jakkoliv zasahovat. Uh-huh. Takže ono to tak někdy vypadá zjednodušeně, že ta komise může. Komise má řadu pravomocí, které já bych jí moc ráda odebrala, ale to je velmi jednoduchým zrušením pár článků i třeba v zakládajících smlouvách. Zároveň bych řadu kompetencí zpátky přesunula pod národní státy, nebo bych minimálně dala třeba poslancům národních států daleko větší šanci se vyjádřit. Aha. To, co my tlačíme, a myslím si, že je to jediný způsob, jak dojít k nějakém, nebo aspoň trošku částečně odstranit ten demokratický deficit, kromě toho legislativní možnosti Evropského parlamentu, je ta Evropská občanská iniciativa, to znamená, aby byla právně závazná pro Evropskou komisi, takže když se rozhodneme společně s kolegy ze 7 států, že získáme 1 000 000 podpisů pro to, aby dvojí kvalita potravin byla v Evropské unii zakázána, tak aby to bylo právně závazné pro Evropskou komisi, prostě by musela tu legislativu takto připravit. A nemohla by použít nějaký článek. A nemohla by použít článek 6. O tom, že naraz se bude hlasovat ne kvalifikovanou většinou, ale jednomyslně a podobně, což jsme tady zažili u té dvojí kvality, takže jakoby já myslím, že se to opravit dá, nebude to jednoduché, ale tam je ta otázka jakoby jiná. Tam je otázka, pokud se smíříme s tím, že se to opravit nedá, a já jsem teda většinou bojovník až do konce, tak co poté? Protože když bohužel se díváme do těch stem, bohužel, prostě tak to je v těch našich okolních státech, třeba té V4, na kterou my poměrně často spolíháme, velmi často i oprávněně, protože jsme z nějakého stejného geoprostoru a máme stejné nebo velmi podobné zájmy, tak ve chvíli, kdy prostě z Evropské unie nechtějí vystoupit Poláci, Slováci a Maďaři, což nechtějí, přestože třeba těm Polákům a Maďarům se tam po nich ta komise jde úplně natvrdo daleko víc než po nás, tak já úplně si nedovedu představit, jak bychom z toho vystupovali my jako malá země ve střední Evropě. Já netvrdím, že to je nemožné. Ve chvíli, kdy občané České republiky v referendu řeknou ano, se všemi klady a zápory toho vystoupení do toho jít chceme, tak jediným smyslem nebo jediným úkolem politiků je, aby se zachovali podle názoru občanů. Musí to jít, vždycky se najde cesta. Ale ve chvíli, kdy neumím si úplně představit tedy, že bychom to dělali úplně osamoceně. Proto my tvrdíme, že chceme vést tu debatu o tom, jakou Evropu chceme. Konec konců to říkají všechny strany a ve všech státech. A ve chvíli, kdyby se nám tady třeba začala rýsovat vícerychlostní Evropa, kdyby tady Němci a Francouzi začali opravdu jako rozhodovat ve všem a posílala by se ta jejich pravomoc, tak myslím, že to velmi změní názor i řady dalších států a pak samozřejmě by to byla trošku jiná situace ve chvíli, kdyby se prostě ti hlavní dohodli, my chceme zůstat, my to chceme propojovat a vy ostatní si někde paběrkujte, ale ideálně my vás nebudeme k ničemu nutit a necháme si tady třeba volný pohyb osob, ochranu vnější hranice, na kterou nám budete přispívat, což stejně děláme, a volný trh, protože to je určitě dobré i pro české producenty pořád ještě. Máme, nemáme jich moc, ale pořád ještě jsou. A tak je to jako cesta, která může být, anebo ta Francie a Německo řekne, tak kdo chce být s náma, buďte s náma, kdo nechce být s náma, tak běžte pryč a pak je to samozřejmě o tom, že by se asi i řada dalších států rozhodla jinak. Takže já nechci, můj citát o tom, že konečná je pro referendum o vystoupení z Evropské unie, fakt citovali všechny média, dokonce se na to ptali premiéra v nějakém rozhovoru,
A já jsem ten citát slyšela 100krát, ale já se za ním prostě stojím. Já jsem přesvědčená o tom, jestli je tady nějaká část obyvatelstva, která si přeje hlasovat o vystoupení nebo setrvání, to je úplně jedno, v Evropské unii, tak jim má být dána ta možnost. S tím, že jim mají být dány jasné informace o tom, co to bude znamenat, jestli se rozhodnou tak či onak. A pokud se rozhodnou, tak úkolem politiků není to soudit. Úkolem politiků je jediné, udělat to tak, jak si to ti lidé přejí. A já se fakt referenda nebojím, ani názoru lidí. Já prostě mám pocit, že je to to nejdemokratičtější, co může být. To je možná i s poukazem na různá podezření, která se týkají tvé osoby v souvislosti s tvojí další kandidaturou 5 let, kdy v podstatě budeš potom pobírat jaksi doživotní peníze. Může to opět uvést na ano. Protože v podstatě, když se nebojíš referenda, to znamená, že bys klidně i si to mohla utřít. Klidně. A já dokonce jakoby, jasně, bojuju na téhle kandidáce a já opravdu tím, jak si vlastně s ní prošla celý rok, vytvářeli jsme program, vytvářeli jsme marketing, my nemáme žádné večerníčky a prchaly a další, kteří by nám dělali marketingovou kampaň a strategii, takže jsme ji prostě dělali tak nějak jakoby sami, ale myslím, že se to docela povedlo, aspoň doufám, že se to i vašim posluchačům líbilo. Tak, ale dělal to tým lidí, tým, který byl prostě tým, věřil si navzájem. Tak musím říct, že bych si strašně přála to vítězství, protože vím, kolik, jakou spoustu času tomu ti lidé obětovali a jak jako to nejsou lidé, kteří by to dělali kvůli penězům nebo kvůli tomu, že budou mít nějaký zisk. A nejde o Kateřinu Konečnou, jde o celou tu kandidátní listinu. Všichni ty kandidáti na ní jsou skvělí. A jsou připraveni na to být europoslanci, takže to není o mně. Ten důchod. Prosím nás, milí posluchači, důchod evropského poslance vzniká ve věku 63 let. My teda teď, ženy se k tomu nemají přiznávat a teď toho nám dopočítám, ano, je mi 38, to znamená, pokud budu mít ještě jeden mandát a dáte mi šanci hájit vaše zájmy v Evropské unii, tak mi bude 43, když skončím a ještě fakt 20 let budu někde pracovat, protože na důchod evropského poslance nebo na ten, my nejsme komise, členové komise mají nárok na ty peníze okamžitě, jestli jim 20, 30 nebo 50, ale my jako europoslanci si za 20 let budeme moct užívat evropského důchodu, což je obrovská suma, ale já pevně snad i věřím, že za 20 let už Evropská unie nebude ve stavu, v jakém bude, jakém je teď. A hlavně, jestli to bude znamenat to, že mi nikdo nebude vyprácet evropský důchod, mě to fakt mrzet nebude, hlavně, že ta Evropská unie nebo jakékoliv jiné společenství, které v té době bude a budeme ho nazývat jakkoliv, tak bude funkční a bude sloužit lidem. To znamená, že ty ten důchod pobírat v podstatě nebudeš až po 20 letech, nebo vůbec nebudeš, nebo bys si musela sloužit v rámci Europarlamentu až do těch 63 let. Ne, tam je to, že za každý odsloužený rok jdou nějaké procenta, teď já jsem to fakt nezjišťovala, protože jsem nějak... To je taková fáma, která koluje, tak bychom se měli vysvětlit. Jo, já vím, že to koluje, mě se na to taky hrozně lidí ptalo, jakože vy se máte, vy už budete mít tu rentu, ne... Je to tuším, že musí člověk odsloužit 2 funkční období, aby na něho měl nárok, ale až ve věku 63 let se mu začne vyplácet. A já jsem fakt docela mladá na to, abych myslela na to, co bude v 63. A jak jsem řekla, pevně věřím, že teď potom už budeme mít, nebo za těch 20 let, že ta Evropská unie dojde takových změn, že já si myslím, že i třeba ve věcech toho, jak šetřit, protože my jsme byli třeba jediní čeští europoslanci za KSČM, kteří hlasovali opakovaně mnohokrát dohledatelně pro snížení svých mest, pro snížení řady těch příplatků, které tam jsou, protože si myslíme, že prostě v době, kdy máte 90 tisíc důchodců v exekuci, jak jsem dneska četla v novinách, což je šílené číslo, tak prostě my nemám, jako my se nebereme za ty peníze. A je to tak z naší podstaty, takže klidně nám ten evropský důchod zruší a já s tím fakt nebudu mít problém a myslím, že jsem se uměla vždycky uživit, tak to zvládnu. Když se to bavíme o evropských poslancích, jakýchkoliv generacích, nejenom tvé mladé generace, ale i jakýchkoliv generací. Mladé mám na kandidátní listině, já už jsem střední generace. Mně je 36 v podstatě, já jsem to teď. Ale ještě bych tě počítala do mladých, to je v pohodě. Jo, tak nápodobně, ale když se to bavíme o europoslancích všech generací, jaký by vlastně měl být europoslanec podle nějakých souborů vlastností anebo typických
charakteristik by měl být europoslanec bezpohlavní, přísně politicky korektní, musí milovat Evropskou unii víc než sám sebe, musí nenávidět Rusko, to je další kritérium, musí uctívat evropské hodnoty jako božstvo, musí schvalovat manželství pro osoby stejného pohlaví a tak dále. Co z toho splňuješ ty? Myslíš si, že máš potřebnou kvalifikaci, jak si stát se znovu tou správně myslící europoslankyní? To je charakteristika některých mých kolegů, teda nemyslím z komunistické strany ani z frakce Evropské sjednocené levice, ale kolegů, myslím teď českých europoslanců. A to, jako některé jsme teď v tom, úplně jsem je v tom viděla, jak to říkal, všechny ty vlastnosti. Já nevím, odkud ty vlastnosti pocházejí. Já myslím, že hlavně musí mít obrovskou chuť pracovat a musí mít obrovskou chuť se učit, protože té legislativy a těch textů, které tam musí přečíst, těch jednání, které musí absolvovat. A teď já si moc vážím práce i českých poslanců, protože sama jsem byla v poslanecké sněmovně. A vím, že se ta práce dá dělat dvěmi způsoby, že buď to ji děláte velmi, velmi aktivně a snažíte se fakt ty věci měnit a nebo si to dá i odsedět a vlastně jakoby se tak nějak jako valíte s tím davem, tak je to samozřejmě i v Evropském parlamentu, ale já bych si moc přála, aby tam byli především ti, kteří budou dělat aktivně. Ale já sama jsem byla v šoku, jaký je objem té práce, která tam je v Evropském parlamentu. Takže musí mít obrovskou chuť se učit, protože se vlastně denně něco nového učí. Denně přistane na stole něco nového, co je věc, se kterou jste se třeba dřív nesetkali a má člověk pocit, že prostě se jí musí první třeba prostudovat. Já jsem byla vlastně místo předsedkyně toho vyšetřovacího výboru v té kauze pesticidů. Aha. A pro mě byly neskutečně cenné ty debaty právě například o tom, jak pesticidy, herbicidy, ale obecně chemické látky prostě působí na lidi, na tělo a jakým způsobem třeba tomu zabránit, co všechno se musí ještě udělat a vykládali mi to lékaři, chemici, zemědělci a řada dalších a bylo to pro mě jako vždycky velkým přínosem. Tak já jsem se moc věnovala třeba pacientům a i když máme pocit, že každý z nás je někdy pacient, tak jsem se potkávala s typy onemocnění, které jejíž následky pro život těch lidí a jejich rodin pro mě byly prostě úplně nové a když jsem jim chtěla pomoct, tak jsem jim musela prostě mít nastudované, abych co nejlíp uměla najít ten způsob, jak jim pomoci, jestli je to v léčbě, jestli je to v té následné léčbě a podobných věcí. No, samozřejmě ta individuální záležitost potom brzdí v rámci té agendy a to všechno ostatní, že? Ono je to asi o prioritách, protože ono, pak přijdou samozřejmě témata, které jsem dělala roky a byly pro mě takové, jako že jsem přesně hned věděla, nevím, jsme řešili a já jsem byla jedna ze spoluzpravodajek třeba ve výboru pro dopravu legislativního textu o stáčení kilometrů. A to, že u nás je to prostě bohužel nějaká praxe, tak to tam si asi každý udělá názor hned a jenom hledáš tu cestu, jakým způsobem to do toho dostat, tak aby k tomu nemohlo docházet a ideálně na celoevropské úrovni, protože prostě ty auta se volně prodávají po celé Evropě. Takže to jsou takové ty, nechci říct jednodušší, protože taky jsme si to museli odpracovat a taky jsme dávali desítky pozměňujících návrhů, aby nakonec to prošlo. Je to jako i o tom, že se člověk vlastně spoustu věcí musí naučit a hlavně pro mě osobně to byla velká výzva v tom umění kompromisu. Protože když jsem tady mluvila o tom vyjednávání mezi radou a parlamentem, tak já jsem velmi často v 8 ráno seděla na jednání, u kterého jsem si říkala, že může v 9 ráno skončit, protože nemáme šanci se dohodnout. A třeba ve 4 ráno druhý den jsme zjistili, že si tak nějak jako umíme ty věci poskládat, aby to prostě bylo dobře pro lidi. To už spíš jste byli rádi, že to skončí po těch několika hodinách, tak jste spíš to zabalili. To jsou vlny, ale já vždycky tvrdím, že 4. ráno je pro každé jednání jako stěžení. Už potom všechno od kývu a řeknu, tak jo, tak si to hlasujte. Spíš jako ty největší jako zárputilci jako dokážou tak nějak ty 4 ráno uhnout a do chvíli, kdy to člověk vydrží. No, právě, že jsou
posílení. To znamená, že to není tak o kompromisu umění v rámci jaksi sjednocení těch názorů, ale spíš o vysílení. Tak jestli to bylo takhle, jak jsem teda jako dobře v těch 4 ráno zvládla docela dost důležitých věcí, jako vysílit a udávit některé, a což byla třeba v té energetice pravda, že opravdu jako některé ty věci pro českou energetiku se nám tam povedly až v těch 4 ráno, ale byla jsem na to hrdá, že se to nakonec povedlo. A musím říct, že to nikdy nebyla a nikdy. To není jenom práce toho jednoho europoslance. Je to práce fakt celého týmu, který tam má, který se to ocení na různých technických mítinzích, ale i práce třeba lidí, kteří jsou za Českou republiku na stálem zastoupení v Bruselu, kteří jsou tam trvalé, vyjednávají v rámci těch ministerských rad, protože oni zase tam jednou za čas občas přijedou, ministři, ti čeští tam moc nejezdí, oni tam občas přijedou, ale mezi tím jsou desítky meetingů, kde chodí naši velvyslanci, ale i lidé, kteří jsou třeba vysláni z ministerstev a jsou 3-4 roky v Bruselu a vyjednávají tu konkrétní věc. A bylo fajn vědět, že se jako někde potkáme a kde se chceme potkat v rámci toho, aby to bylo dobře pro Čechy. Takže určitě tohle je věc. Tam já si fakt myslím, že ten člověk musí být jako pracovitý a musí se umět učit a asi si musí uvědomit, že tomu obětuje velkou část svého osobního života. Jak jsem nadnesl ta témata, jaký musí být asi europoslanec, tak zeptám se tě jinak. Když si představíš bílé, čisté plátno, malířské plátno a v něm nic, vůbec nic, co myslíš, že na tom plátně preferují evropští poslanci? Českou, francouzskou, španělskou, finskou rodinu, to je maminka, tatínek, děti, které sami chodí bezpečně do školy, hrajou si na hřišti, spokojení rodiče, kteří se usmívají, protože vedle slušně placené práce mají čas na sebe, na své děti, na svoje koníčky. A šmik, druhá scéna, druhý obraz, dva líbající se gejové, kteří mezi sebou vedou za ruku adoptovaného chlapečka, ideálně by jeden gej měl být černoch, abychom byli rasově a multikulturně vyvážení, a vedle bychom mohli nakreslit na tom plátně ještě další pohupující se člun plný migrantů hřvoucích Allahu Akbar. Proč já ti mám takový pocit, že většina europoslanců aspoň takto opticky vypadá právě, a to mnohé lidi odrazuje od vůbec voleb do Evropské unie, že většina europoslanců preferuje ten druhý obraz před tím prvním. Jsi schopná mě to v několika minutách vyvrátit, co nebo kdo je vlastně středem zájmu europoslanců? Typická evropská rodina, budoucí evropská generace, anebo gejové, lesby, adoptované děti, homosexuálními páry, anebo člun se řvoucími migranty Allahu Akbar? Jak když mi řekli, jestli mám představit bílé plátno, tak jsem se tak jako v duchu mě napadlo, že se mě zeptáš, jak by ho pomalovala, kdybych kreslila tu Evropu a mě napadla ta rudá hvězda. Ale to je jenom tak jako teď na okraj, možná protože jsme jim měli jako logo kampaně a protože si myslím, že tam prostě patří. Ale k tomu, co říkáš, já myslím, že a teď nechci hájit názory svých kolegů nebo je neznám, ale tam je jako celá řada věcí, které můžou pomoct českým a nejenom českým, ale obecně evropským pracujícím třeba a občanům, a o kterých se třeba tak často nemluví, jako právě o zastoupení menšin a podobně. A musím říct, že já nemám nic proti zastoupení menšin, ale vždycky tvrdím, že primárně musí být uspokojena práva většiny. A to se prostě jakoby neděje, bohužel, protože naši pracující opravdu nemají vyrovnané platy, naši pracující nemají pracovní podmínky, které bych jim přála. V řadě českých podniků nelze založit, nebo nelze, mají strach lidi zakládat odbory. Taková jakoby věc, která jsme si mysleli, že v 21. století se nemůže stát. A mi se to stává, když do těch podniků jezdím a bavím se s těmi zaměstnanci, tak mě řada z nich upozornila, že vlastně nějaký zákonník práce sice platí na papíře, ale neozvou se, protože vidí, že by je to postihlo. Já si jako strašně přála, abychom, a teď říkám teď bez toho, že bych chtěla nějak upozaděvat práva menšin, tak si myslím, že dokud nebudeme mít jakoby vyřešená práva většiny, tak bychom primárně měli diskutovat o nich. A ono o tom, jak jsi mluvil o tom plátně, tak to je většinou u věcí, které jsou vlastně deklaratorní jenom, jakoby, jo. A tam to možná je víc vidět, ale taková ta tvrdá legislativa, která je fakt důležitá i pro Čechy, protože já vždycky říkám, když se mi někdo ptá, jako proč mají lidi k volbám, tak říkám, že když evropským volbám, tak vždycky říkám, že když k evropským volbám nejdou, tak je to, jak kdyby si napsali domácí úkol jenom napůl.
a oni mi velmi často na té ulici tvrdili, my chodíme k parlamentním a to stačí. Ale ona jako polovina legislativy, kterou schvaluje český parlament, je započata v tom Bruselu nebo v těch evropských institucích. A velká část jde přímo, to už třeba ani parlament musí schvalovat, to jsou ty nařízení, které se přímo jakoby transformují do toho českého právního řádu. Takže když potom jakoby někdo má pocit, že třeba ta legislativa se ho úplně nezastává, ale nepřijde k evropským volbám, tak to znamená, že si vlastně splnil ten úkol jenom napůl, protože prostě ti čeští poslanci velmi často jsou pod tlakem toho, co se jim tam nachystá, nebo co my jim i nachystáme třeba v Evropském parlamentu. A to já považuji za gro té práce. To, že tam jako projdou desítky různých deklaratorních textů, já jsem to nazvala lidově tak, že každý poslanec chce mít jednou své jméno na papíru. Občas mi to tak přišlo, teda musím říct, bohužel. Ale tak fajn, tak ať ho má, ale to podstatné, ty legislativní texty, ty směrnice a nařízení, tak tam je to velmi často právě obojí, například těch liberálů a socialistů, anebo toho, zda vyhraje zaměstnanec nebo zaměstnavatel, obojí nadnárodních korporací versus občané Evropské unie, tak jak jsme to zažili o smlouvy o volném obchodu se Spojenými státy americkými, potažmo potom s Kanadou a podobně. Takže jakoby tam už jsou ty třecí plochy jakoby jinde, takže já bych si představila to plátno, takže tam budou žít ti občané Evropské unie, budou dobře placeni za svou práci, penzisté nebudou mít žádné exekuce, nebudou v dluhových pastích, dostanou důchod, který si zaslouží za to, že 40 let pro ty v těch zemích pracovali a pracovali pro společnost. Nebudou tam děti, které na jejich léčbu nejsou peníze, nebo děti, které bohužel v některých členských státech dostanou tu léčbu později a bohužel si ji občas ani nedožijou. A nebudou tam matky samoživitelky, které si vydělávají a teď se omlouvám, ale s kým je to napadne, jsem viděla nedávno nějaký pořad, prostě si musí vydělávat na sonar jako prostitucí. Doprčit, kam jsme se to jako dostali, teď pro boha, my si hrajeme na civilizovanou společnost v 21. století a absolutně přehlížíme to, co se nám v té společnosti děje. A to i v České republice, kde je 2% nezaměstnanost, i v České republice, kde se říká, pan premiér nám to rád opakuje, každý, kdo chce, může pracovat. Ale za co pracuje? Pracuje za peníze. 12 hodin denně ty prodavačky dělají a nejsou schopny za to dětem zaplatit tábor. Pro boha, kde jsme? Jakoby nám chybí ty základní sociální a lidská práva a jejich naplňování. Pojďme se bavit o nich. A pojďme je legislativně upravit tak, abychom to ty státy donutili, aby to prostě museli udělat. A potom se pojďme řešit tady ty všechny různé okolní věci. Takže já bych fakt jako vím, že je to medializované, že je to snad i populární, že se velmi často baví u Evropského parlamentu o tom, jaká deklarace a co. Deklarace nejsou právně závazné texty, aby si strašně ptala. Ale tvoří se podle nich v podstatě legislativy národních vlád, bohužel. Jsou výchozím jakýmsi bodem. Nejsou ani výchozí. Já myslím, že národní vlády jsou rády, když nemusí tvořit žádnou legislativu, která pochází z Evropské unie, teď tak trochu, a že tak se tak bavím na těch ministerstvech, tak nás mají, myslím, plný zuby a převádí pouze to, co je fakt nezbytně nutné a snaží se moc nesahat do toho, co je, do čeho nikdo nekecá. Nebo jim to nikdo nenařizuje. Ale spíš jako jsem chtěla říct, že já přestože žijem v 21. století, přestože se říká, že se nám vlastně žije nejlíp za posledních já nevím kolik let, tak různě jsou ty výzkumy 30, 50, 100, 150, tak pořád to, že to je prostě milion lidí žijících na hranici chudoby. 90 tisíc důchodců v exekuci. Maminky samoživitelky, které nezaplatí obědy svým dětem, považuji za totální selhání kapitalismu. A totální selhání společnosti, kterou bohužel v tuhle chvíli obhajuje i Evropský parlament a Evropská unie. Europoslankyně Kateřina Konečná, místopředsedkyně KSČM a vedoucí kandidátka Sjednocené levice do Evropského parlamentu je hostem u nás na Svobodném vysílači. Odkrývá zdravý Vítek. Písnička je na cestě a po ní se vrhneme do posledního vstupu našeho rozhovoru a podíváme se třeba i na bezpečnost. Hezký večer. Europoslankyně Kateřina Konečná, místopředsedkyně KSČM a lídrině kandidátky Sjednocené levice do Evropského parlamentu je hostem u nás na Svobodném vysílači. Zdraví vás opět Vítek. Jsme tu po písničce. Vítáme vás u našeho pořadu posledního vydání pořadu Euroblog Zostra 2019.
19. A jak jsme slíbili před písničkou, vydáme se k bezpečnosti. 4,4% bruselského obyvatelstva má neevropskou státní příslušnost. Podle výzkumové studie Urban Audit má Brusel čtvrtý největší počet zločinů z evropských hlavních měst. V bruselských čtvrtích Sint-Jan-Smolenberg, Schaanpeek, Anderlecht a Forest Worst se nachází no-go zóny. Podle informací belgického ministerstva vnitra zveřejněného po provedených teroristických útocích na bruselská letiště, úroveň teroru byla po těchto útocích zvýšená na úroveň 4, bezprostřední útok. Pro zbytek roku 2016 a v průběhu roku 2017 zůstala úroveň hrozeb na úrovni 3. Tak pokud má být Brusel výkladní skříní Evropské unie, kde sídlí většina evropských institucí, parlament, orgánů, tak sorry, jako, jak by řekl Andrej Babiš, kterého jste mimochodem podpořili, já v takové unii být fakt nechci, ty ano. Andrej Babiš je podpořili jednou, my o něm nemáme žádný, jako k němu nemáme žádný citový vztah, my jsme mu řekli, že máme podmínky, které chceme, aby splnil. Těch 7 bodů, ano, jasně. A měli jsme teda druhou šanci, aby Andrej Babiš udělal koalici třeba s Topkou a s ODS-kou a myslím, že bychom se při zavádění poplatku ve zdravotnictví nebo snižování důchodu docela všichni ještě jako otáčeli, co s tím. Takže to byla ta racionální volba, která nebyla jednoduchá, ale prostě se stala. A myslím, že minimálně těch 7 bodů plně, my jsme ty body měli pro občany, ne pro KSČM, takže tak. Ale když se bavíš o té výkladní skříni, já myslím, že jako je to dlouhodobé neřešení, ale je otázka, co má s tímhle společnou Brusel a co má s tímhle společnou belgická vláda. Spíš, já jsem narážel na to, když si Evropská unie není schopná zjednat pořádek a bezpečnost v samotném Bruselu, kde sídlí, tam, jako, tak proč se chce starat o zbytek kontinentu? Víš sám, že jim málo kdy chráním, ale jakoby ona v tomhle, ani my europoslanci, my to ani nemůžeme nařídit tomu bruselskému jakoby departmentu, navíc Brusel má velmi složitou strukturu vládní, v tom, aby s tím něco udělal, to je, kdyby někdo z Bruselu přijel do Prahy a řekl, ať si vyřešíme, nevím, nějaký doupě feťáků. Ne, ale v Praze nesídlí orgány Evropské unie, to je ten rozdíl. Já jsem narážel na to, že ve Štrasburku a v Bruselu sídlí samotná Evropská unie. Oni tam sídlí víceméně jakoby historicky, ale fakt si nemyslím, že by ani by to nebylo dobře, aby my jako europoslanci jsme, nedej bože, přijímali nějakou deklaraci, když jsme se tu o nich předtím bavili, že chceme, aby si Brusel vyřešil své no-go zóny. My to můžeme chtít obecně, že ono, jsou to věci, které by neměly být v civilizované Evropě, ale a jsou bezpečnostním rizikem, ale z druhé strany my nemůžeme říkat, jak to má ta bruselská administrativa. A teď ne ta evropská bruselská, ale belgická bruselská administrativa vlastně udělat, protože bezpečnost a ta vnitřní bezpečnost je díky bohu, jak jsem ateista, ještě pořád v kompetenci národních států České republiky, Belgie, Francie a jsem za to ráda. Já si myslím, že by taky nikdo nechtěl, aby nám tady někdo přikazoval, ať už z Bruselu nebo ze Štrasburku, jak máme řešit svoji vnitřní bezpečnost. My nechceme ani to, aby nám přikazovali, jak máme řešit svůj azylový systém, protože jsem přesvědčena o tom, že máme vyřešený dobře. To je jeden z důvodů, proč se o něm tak dlouho diskutuje. Vlastně nebyl dokončena ta reforma, protože nejenom Česká republika, ale řada dalších států k němu měla vážné výhrady. My jsme prohráli zbraňovou směrnici, přestože česká legislativa v oblasti zbraní je podle mého názoru jedna z nejlepších v Evropské unii. A kdybychom si zůstali na svém, tak my nepotřebujeme žádnou zbraňovou směrnici z Bruselu, ale zase to bylo o tom, že si Češi neuměli vyjednat tu výjimku, tak jak to třeba uměli Finové, kteří to prostě zvládli, my jsme to nezvládli, takže to byla prohra tehdejšího ministra vnitra Chovance, který se nám to prostě vykašlal a pak nás pan premiér Bohuslav Sobotka pozval na poslední chvíli a myslel si, že zachrání svět, nebo že si na to minimálně udělá PR, ale tohle byla zoufalá prohra sociální demokracie, celá zbraňová směrnice. Nebo vyjednávání o ní, takže jakoby já jsem přesvědčená, když jsme se tady na začátku bavili o tom, že bych si přála, aby se vrátila ta suverenita do členských států, tak to je třeba jedna z věcí, u které bych v žádném případě nechtěla, aby byla řešena na evropské úrovni. A tak to, když k tomu přistupuju, tak musím být fér a musím říct, že ano, Belgie má evidentně problém ve svém hlavním městě,
ale má si ho řešit Belgie. Nemají co do toho zasahovat evropská instituce, byť tam sídlí. Tak jinak, pojďme na to přes peníze. Já jsem si tady trošku hrál tak nějak s čísly, propočítával jsem různé věci. Z Bruselu máme možnost získat na další období 550 miliard korun podle kurzu. Krásné číslo. A tyto peníze jsou rozpočtované na dalších 8 let. Mm-hmm. Do Bruselu posíláme ročně přímo asi 40 miliard. A to nezapočítávám různé ty sekundární, nepřímé výdaje a tak dále. To bychom tady strávili možná do 4 hodin do rána, něco jako vy. Ale dejme tomu 40 těch přímých výdajů. To znamená 40 miliard. To znamená 8x 40 miliard rovná se 320 miliard. V dividendách jde na západ cca 260 miliard ročně, naspět asi 20 miliard, tudíž na západ jde ročně cca 240 miliard. Za 8 let je to 8x 240, to znamená 1920 miliard. To znamená, že z České republiky odchází 1920 miliard na dividendách za 8 let plus 320 miliard za 8 let, které Česká republika musí posílat do bruselské pokladny. Rovná se 2240 miliard za 8 let. To znamená, že do České republiky přichází z Evropské unie za stejné období 8 let 550 miliard korun, a to ještě pokud se nám vůbec podaří všechno vyčerpat, u našich géniů vyčerpáme tak polovinu a další polovina se rozkrade. Ale dejme tomu, za 8 let k nám přijde 550 miliard korun na dotacích, ale odtéká z České republiky za 8 let 2240 miliard minimálně, to je střízlivý odhad, takže jsme ve ztrátě 1960 miliard za 8 let. Ta čísla jsou úplně třeskutě jasná, já stále nerozumím, v čem je pro nás vlastně ta Unie pořád výhodná. Nejsme takovým jaksi klondajkem, něco jako za blahé paměti v Aljašce. Vítku, a myslíš, že by ty peníze na dividendách neodtékaly, kdybychom v té Evropské unii nebyli? A kolik odtékalo v roce 2002 nebo 2003, když tady Klaus se Zemanem rozprodali a rozkradli? Právě to jsem si myslel, že s příchodem do Evropské unie se to změní a Evropská unie si je schopná zjednat pořádek v tom, kam vůbec ty peníze otékají. Jakoby já nemám ráda ty součty jako toho, co k nám co platíme, co nám jsou schopni poskytnout nebo co nám chtějí poskytnout. Neříkám, že to umíme vyčerpat úplně všechno. A dividend, protože ty dividendy prostě, i když Česká republika vystoupí z Evropské unie, tak ty dividendy těm francouzským a německým, když zůstanou na území Evropské unie, majitelům a vlastníkům prostě budou plynout dál z těch podniků, pokud je tady nechají teda ty podniky. To bude ještě ta druhá otázka, jestli ve chvíli, kdy zavřeme hranice, tak to nepřestěhují na Slovensko nebo do Polska nebo někam jinam, pokud bychom odcházeli my sami jako Česká republika. Já si bavíme hodně hypoteticky. Ale to znamená, že ten rozdíl mezi členstvím v EU a nečlenstvím v EU tady v podstatě žádný není. U dividend určitě ne. U dividend určitě ne, protože to je věcí jakoby za české legislativy, kterou bychom potřebovali daleko víc zpřísnit, ale aby to nemělo ten sekundární efekt, že se nám v tu chvíli ty firmy nebo jejich vlastníci odstěhují jenom a já jsem s Českou, Polsko-slovenského pomezí v podstatě a žiju v Moravskoslezském kraji na hranici, nebo mám to půl hoďky na hranici dalších dvou států, tak ve chvíli, kdy dovedu si představit, že ta firma ve chvíli, kdy my tady jakoby zavedeme nějakou vyšší daň právnických osob, zakážeme odvádět dividendy, tak ona prostě se jenom přesune na to Slovensko, ten výrobní závod možná bude mít dál u nás a nějakým způsobem si to tam bude přelívat. Proto já tvrdím, že jestli v něčem může být Evropská unie výhodná, tak je to právě v tom, aby jsme zrušili tyhle ty daňové optimalizace, daňové ráje, dividendy a podobně, aby nám neodtékali ze všech členských států, protože oni samozřejmě odtékají z každého státu. Akorát v České republice, bohužel, když jsme si teda ten průmysl, který vlastnila česká, nebo vlastně čeští občané nechali teda tak úspěšně v různých privatizacích prostě rozkrást, tak nám bohužel to jde už úplně mimo většinově. A ty mluvíš o daňových rájích, ale nejvíce peněz neproudí do daňových rájů, jak bychom si mohli myslet, ale překvapivě do jiných zemí Evropské unie. Ano, nejvíce do Nizozemska, Německa, Francie, Lucemburska. Ale jako já taky nepopírám, že Lucembursko a Nizozemsko jsou daňové ráje, ale my jsme měli třeba velký problém se vůbec dohodnout na tom, co je daňový ráj. Ale já myslím, že tam se ta situace jako docela začala měnit. Ten poslední rok pracovali, já jsem v tom výboru nepracovala, ale v tom výboru ekon na tom pracovali mý kolegové i z politické skupiny a velmi často jsme to řešili, protože tohle je jedno ze stěžejních témat, protože přesně je toto téma ve chvíli, kdy se ti pravičáci teď, kdy na to vezmete, tak
To je přece to jednoduché, jakoby říct, tak to prostě nebudeme z těch států vyvádět pár lidem, kteří jsou jakoby vyvolení, nebo pár firmám, které jsou vyvolení, ale prostě to těm lidem v tom ten zisk zůstane tam, kde vznikl, to znamená v tom státě, který vznikl, a on z toho třeba může zvednout důchody, může zaplatit lépe zaměstnance a tak dále a tak dále. Takže jakoby to je samozřejmě klíčová otázka, ekonomická klíčová otázka. Ale tam opravdu se ukazuje, že je velmi důležité, aby, a já myslím, že teď jsme přijali tu poslední zprávu, takže jsme jasně řekli, co chceme, aby komise vytvořila, protože my nemáme bohužel tu legislativní pravomoc, takže možná, když dojde k reformě a dostaneme ji, tak už to budou moct tvořit i europoslanci, ale tak a už dokonce na to přistoupili právě i státy jako Holandsko, Lucembursko a další, které dlouhou dobu byly se proti tomu, protože samozřejmě jim to přinášelo nějaký ten bakšiš do té jejich pokladny. Tak, že na tom budou chtít spolupracovat, a já myslím, že teď je opravdu reálná otázka se bavit o společném daňovém základu pro právnické osoby a podobně, tak abychom vůbec vyčistili, protože my dneska třeba nemáme stejný reporting v těch zemích, my nevíme, kolik kam teče. My nevíme, jakým způsobem se ty peníze prostě pohybují a tak dál a tak dál. No, do Holandska třeba teď je 56,6 miliard, Lucemburska 38,6 miliard, a dáma tady Německo, Francie, tady nebude vyjmenovat, my jsme tady dlouho. To je přiznané, to, co je tam potom jako skutečné, ještě možná někde jinde, ale protože to je přesně to, že máme, se bavíme o 260 miliardách na dividendách, já jsem četla, velmi si vážím Ilony Švihlíkové, jako nechci urazit nikoho, ale nikdo jiný, když se řekne levicový ekonom, je v tuhle chvíli nenapadá jako levicová, velmi významné levicové ekonomky, ona třeba mluví o 500 milionů, takže jakoby ty čísla se různí. Ale ten fakt je, že tohle je zrovna věc, kterou kdyby ta Evropská unie uměla uchopit správně, tak může strašně moc pomoct těm členským státům, protože tohle by se mělo dělat koordinovaně. Pokud to nebudeme koordinovat, může to mít jediný následek, a to bude to, že se nám ty firmy prostě přestěhují kousek dál, ty lidi nám to budou sedřívat stejně z kůže, nebudou jim platit víc, ale ještě se nám budou pokutně smát v zemi za kopečkama a bude to prostě velmi podobné. Takže jakoby tam já vidím velkou rezervu, kterou máme, a je to hned po té reformě druhá věc, která si myslíme, že by byla třeba vyřešit, protože o peníze jde především vždycky a všude, co si budeme vykládat, když chceš říct, že se my se třeba, a máme to i ve svém programu, chceme reálně začít bavit o evropské ne minimální mzdě, ale důstojné minimální mzdě, což je věc, kdy protože bohužel i v České republice sami posluchači určitě vědí, že za minimální mzdu se v podstatě nedá žít, rozhodně ne důstojně. Tak se chceme bavit o tom, jaká by měla být, a měla by být podle nás celoevropská nějaká důstojná minimální mzda. Chceme se bavit o evropských důchodech a tak dále. A to jsou samozřejmě peníze, které to bude stát. A já si nemyslím, že bychom je měli vytahovat z kapes občanů těch zemí, ale měli bychom je rozhodně vytáhnout z kapes firem, které v těch zemích podnikají a které následně na tom vydělávají tak, že jejich majitelé jsou potom schopni jako takhle z fleku vytáhnout několik miliard a tam je poslat na nějakou nadaci, případně z nich zaplatit opravu Notre Dame. Já nemám nic proti Notre Dame, ale když vidím, za co bojují žluté vesty ve Francii, a jsou to základní, opět se k tomu vracím, základní lidská práva a potřeby, tak já se ptám, kde byli ti páni majitelé těch nadnárodních korporací a těch velkých firm, když ti lidé bojovali za to, aby i v jejich podnicích měli třeba slušnou mzdu. Pokud se bavíme právě o těch mzdách a pracovních místech Evropské unie, tak v roce 2014 podle statistik čeští občané pracovali o 300 hodin ročně více než Evropané z té staré 15, myslím, z té západní Evropy, jo, ale za zhruba dvoutřetinové mzdy. Co se v Evropské unii s tímto stavem podařilo českým europoslancům zlepšit, nebo pokud chceš hovořit sama za sebe, samozřejmě je to těžké, europoslanec nemůže předložit jako v továrně ve fabrice počet kusů výrobku a říct, tak tohle jsem za dnešek vyrobil, tady jsou ty úspěchy daleko hůře obsažitelné ve vztahu k jedné osobě, jak jednotlivci. Přesto se o to pokusí, jak Evropská unie přispívá k tomu, abychom my pracovali méně srovnatelně se západní Evropou a dostávali bychom stejné platy, tak jako na západní Evropě. Má Česko případně V4, pokud jsme se tu bavili právě o Vyšegrádské čtyřce, tu sílu vůbec nějak nadnést toto téma v Evropské unii? Já myslím, že kdybych chtěla, tak V4 má v podstatě sílu nadnést téměř cokoliv v Evropě.
zákony. Dokonce každý český ministr má velkou sílu nadnést cokoliv, protože je to o dialogu a o tom, aby ty témata jako nadnášel a především tím dával argumenty. Ale v podstatě má jenom 106 poslanců. Když se sečteš, Francie a Německo má 170, V4, když sečteš, má 106, takže to zase není moc to na ano, prosazení nějakého tématu. Je řada věcí, které se hlasují jednomyslně a tam je potřeba každý stát a ono je to vždycky něco za něco. Takže to je jenom o té síle a vůli toho jednotlivého ministra, případně premiéra, být a trvat si tvrdě na svém. Samozřejmě, když se k němu připojí premiéři ostatních, třeba zemí V4, tak je to o to lepší a o to jednodušší. Ale to, co je určitě jakoby podstatné, je, že v těchto věcech zatím Evropská unie nemá kompetence. My si sami určujeme svoji minimální mzdu, my si sami určujeme své důchody, protože ta sociální oblast zůstává v rukou národních států. A to je to, o čem jsem mluvila předtím, že my chceme otevřít tu debatu o tom, jestli bychom se neměli bavit o tom srovnávání, jestli by to nemělo být nějakým způsobem, jestli bychom, protože vidíme, že se to nedaří na těch národních úrovních, to neměli zkusit udělat z pozice Evropské unie. Tomu musí ale předcházet opět to, o čem jsme se bavili, to znamená to ty dividendy, daňové ráje, úniky obrovských miliard z České republiky, protože to je určitě věc, bez které to prostě nepůjde, aby nám ty peníze zůstávaly, ale je to téma toho přesně toho rozdílu mezi, a troufnu si říct, všemi ostatními a námi. My jsme třeba schválili, že 300 miliard korun půjde na výzkum a vývoj ve zbrojení v těch následujících 7-8 letech, tak jak se to mluvil ty, když se zbavil o tom, kolik dostane Česká republika. A proč nikdo nedal těch 300 miliard korun na to, aby jsme dokázali některé ty věci vyrovnat, aby nebyl takový rozdíl mezi českým a německým důchodcem, aby nebyl takový rozdíl ve mzdách, aby jsme uměli třeba poskytnout léčbu pacientům ve stejný čas prostě po celé Evropské unii a podobně. A to je o těch prioritách, které máme. My tvrdíme, že Evropská unie se má daleko více zabývat tím sociálním a je nám oponováno, bohužel i ze strany třeba zrovna včera jsem viděla nějakou debatu Pirátů s Piráty a když se jich ptala nějaká moderátorka, jakoby jestli chtějí evropskou armádu, tak tam ten jejich šéf jako zvedl, že ano. Jsem to byla trochu v šoku, protože já si myslím, že prostě evropská armáda jsou jenom další prachy pro zbrojní komplexy a jestli si chcem začít hrát na Američany, že nám tady zbrojní komplexy začnou ovládat jako politiky a politiku, tak jako super, ale fakt to není moje vize Evropy. Ale to je prostě o těch vizích, které máme do budoucna. Ale já myslím, že to už je ta vize a teď, protože nerada slibuju věci, které nejsem schopná splnit, hodně nadčasová. Ta základní je určitě reformovat. Pokud nepůjde reforma nebo půjde cestou, která bude nevýhodná pro občany České republiky, rozhodnout se, jak dál v rámci našeho setrvání, případně jakým způsobem dál setrvat v Evropské unii nebo nesetrvat. A teď nemyslím rozhodnout se my, ale dát tu šanci rozhodnout lidem. Poté vyřešit ty finanční věci, to znamená to, aby z těch států ty peníze neutíkaly a zůstávaly těm občanům. A potom se můžeme bavit o tom, jak vybudovat ten sociální stát tak, aby to prostě bylo objektivně stejnoměrné pro všechny zaměstnance a pro všechny lidi třeba, kteří podnikají, protože já prostě taky nejsem schopná jít do té fabriky a vysvětlit, proč ten zaměstnanec v tom českém podniku má prostě poloviční mzdu, než jí má jeho německý kolega, který v podstatě dělá velmi podobnou věc. Tak blížíme se k závěru našeho rozhovoru, protože přece jenom nám dochází čas. Zeptám se tě na, protože já jsem tady měl řadu jiných otázek, to si necháme když tak na příště, ale mám tady otázku, jak bys trestala europoslance, kteří si vezmou diety. Já myslím, že přímo ty bys měla držet dietu, myslím, že ty ji zrovna držet nepotřebuješ. Na tom by se mohla snad dokonce shodnout i Evropská komise a nepotřebovali by k tomu ani ten článek, jako u dvojí kvality potravin k jednomyslnému hlasování. Ale myslím, diety v rámci náhrad po dobu nepřítomnosti v budově Evropského parlamentu, ti europoslanci odejdou, nejsou na zasedání, protože jim šlo právě o ty diety a že těch případů bylo celkem i požehnaně, nikoli pouze medializované, jak se snaží někteří posadit to do té roviny, že to bylo pár případů, které se medializovalo a hází se to na všechny. Tak jak tyto případy postihovat, protože tam dochází k právě těmto situacím, které potom vrhají špatné světlo na celý ten europarlament? Tak ty diety slouží vlastně k proplacení nějakého základního bydlení, které ten europoslanec, protože pracuje mimo svoji zemi,
který potřebuje prostě k tomu, aby se někde ubytovala podobně, takže nejjednodušší způsob, já vždycky říkám, protože jsem se jenom kdysi dělala účetnictví chvíli, tak je to, že na základě optimálních nákladů ty vyúčtuješ a oni ti to prostě zaplatí, to, co je spojeno s výkonem té tvé funkce, ten daný den v tom daném místě pobytu, protože ty diety jsou čerpány jak v Bruselu, tak ve Štrasburku, to znamená, prostě přijdeš tam a já jsem to vždycky říkala i v Čechách, když se vedly ty neskutečně dlouhé debaty o tom, že poslanci mají ty náhrady na dopravu, tak jsem říkala, že všechny tyhle náhrady by bylo nejjednodušší useknout, takže ať si klidně vykazují ty cestáky a ať si prostě vyúčtují ty vlaky a auta a já nevím, autobusy, kterými se dopraví do té Prahy, třeba z té severní Moravy, a jsou jim proplaceny a v tu chvíli prostě škrtáš jakékoliv tyhle ty debaty, které prostě jsou. Já chápu, že to ty lidi štve, já jsem to taky v té kampani moc krát slyšela, kdy jako mi fakt lidé, protože oni samozřejmě ty peníze jsou jako zajímavé i pro různý bulvární média a podobně, takže mi říkali, a já jsem četl, že vaše denní dieta je jako můj důchod, prostě celoměsíční, je to šílené. Samozřejmě se to musí jakoby teď dostat do toho, že ten hotel nebo to ubytování něco stojí, ale já bych se rozhodně nebránila tomu, že prostě, aby nedocházelo k těmhle excesům, že někteří kolegové tam přijdou, podepíšou se a odchází a vezmou ty diety a třeba tam nejsou, tak bych se vůbec nebránila tomu, že prostě tak, jak my třeba vyúčtováváme, na rozdíl od České poslanecké sněmovny, my v Evropském parlamentu vyúčtováváme cesťáky. To znamená, já si koupím letenku za své peníze, proletím ji a přijdu tam se všemi doklady a oni mi ji zaplatí, jakoby, takže a jsme tam nějak, jako, a jsou tam limity, není to tak, že bychom si lítali jako za jakékoliv peníze, tak by to prostě mohlo být klidně u těch diet, které mají sloužit k tomu, že vykonáváš tu práci mimo to území toho členského státu, to znamená, prostě tam doneseš účet za hotel nebo za byt nebo za to, protože každý poslanec bydlí jinak. Airbnb a booking. Tam nemáte třeba byty? Jako třeba čeští poslanci mají byty třeba v Praze? Jsou kolegové, kteří mají v Bruselu byt. Já jsem to třeba nikdy nepreferovala, protože já se fakt chodím jako v noci jenom vyspat, ve 12 do postele, v 7 ráno stávám, takže já mám poměrně malinký hotýlek, asi 10 minut od parlamentu, kde jsem bydlela celých 5 let, kde mi vycházeli vstříc s tím, když jsem ho na poslední chvíli zrušila, nebo jsem naraz zjistila, že potřebuju bydlet. A není to žádné no-go zóně, ten hotel? To asi ne, když jako směrem k ní možná, jo, protože vím, že jak jsem tam kdysi, jako jsem se tam vydala na druhou stranu, tak se potom mý spolupracovníci v kanceláři trochu děsili ráno, kde všude jsem jim říkala, že jsem byla. Ale asi jsem nebyla v té správné, protože jsem to přežila a necítila jsem se nějak jakoby v nějakém tlaku, ale to podstatné je, že prostě tohle to může být systém, takže buď to doneseš prostě vyúčtování za ten měsíční nájem, který je poměrně vysoký v tom Bruselu, anebo za ty hotely, které jsou samozřejmě vysoké, protože tam z toho z těch evropských institucí žijí, co si budeme vykládat. Tam prostě jakoby je to tak, že se ti tam nahrne prostě 1000 lidí, tak to samozřejmě objektivně zvyšuje cenu. Ale jako určitě pro mě to není problém a říkám znovu, já jsem to moc krát říkal v České poslanecké sněmovně. Prostě vadí a je to špatně, že se zbytečně necháváme zavést do těch debat o tom, jestli mají mít cestáky nebo jestli dostávají na dopravu tolik nebo tolik. Není nic jednoduššího než na základě toho, tak jak to máme třeba my v Bruselu, že donesu vyúčtování cestáku, tak mi ty peníze zaplatí a můžu useknout všechny tyhle debaty. Já budu všema 10 hlasovat pro stejně, jako jsem hlasovala pro snížení svého platu. Já si fakt myslím, že ta práce se nedělá pro peníze, ale já za sebe musím říct, že ji dělám, protože mě prostě baví. Tvrdí europoslankyně Kateřina Konečná, vedoucí kandidátka sjednocené levice do Evropského parlamentu a zároveň místopředsedkyně KSČM. Katko, já ti moc děkuji, že jsi k nám přišla, a že jsi se na nás udělala čas a že jsi nás obeznámila v rámci posledního vydání našeho pořadu Eurovolby z Ostra 2019. Za 2 dny máme volby. V neděli se dozvíme výsledek. Budeš spát v neděli v noci anebo čekat netrpělivě na výsledky po 23. hodině? Tak zaprvé, abych na to nezapomněla na závěr, abys mi nepřerušili, já vám moc děkuji za to, že jste se tomu takhle věnovali, těm eurovolbám, protože jste zase rozšířili osvětu o tom, co eurovolby jsou, jaké jsou a
o čem vlastně jsou ty jednotlivé kandidující subjekty, takže díky moc za to. A nevím, nebudu spát, samozřejmě nebudu spát, protože jsem těm volbám ne, že obětovala, ale dala jsem tak trochu šanc ten rok svého života a já nikdy nedělám, nebo troufnu si, že jsem nikdy v životě nedělala věci zbytečně, takže budu samozřejmě netrpělivě čekat, jak to dopadne, jestli ta snaha, jak jsem říkala, celého toho týmu lidí, kteří ho chystali v rámci KSČM České levice společně, tak jestli zúročí ti voliči ve svých hlasech, takže určitě nebudu spát, navíc ty výsledky budou někde myslím 10-11 večer, ale určitě můžu možná prozradit exkluzivně, že vím, co budu dělat v pátek a v sobotu, protože to nebude takové to trýznivé čekání na výsledek, a protože ještě tím se to dovíme až v neděli a tak. Ale já budu v pátek a v sobotu na svatbě své nejlepší kamarádce budu jich chystat a dokonce ji budu oddávat, co jsem nikdy v životě nedělala, takže pro mě to poprvé. Tedy ten já víkend, jsem myslel, že to může dělat právě jenom oddávající, že musí mít nějakou Já jsem profesi. Byla jako na školení, ale musí být zastupitel a musí si projít školením a já jsem tam nikdy nebyla jako ochotná dělat, přestože mě k tomu lámala spousta lidí, protože jsem zastupitelka ve svém městě. Až jsem se rozhodla, že teda, protože je to ta nejlepší kamarádka, známe se prostě od malička, takže pro ně to udělám a protože ona se chtěla dávat v květnu. Já jsem mi řekla, že žádný květnový víkend nemám volno, kromě evropských voleb. Tak kdy už se ta pátek a v sobotu kampaň nedělá, takže já budu mít takový, pevně věřím, že docela zapomenu na chvíli na ten zmatek, do kterého potom se v neděli vrátím. Ale máte to fakt exkluzivně, tak ne, že to na mě někde praskne. Že tam potom bude víc novinářů, to bych jí nepřála, ale těším se. Právě nevíme, kdy to přesně bude a to nebudeš říkat právě, aby ti to novináři nebyli. Těším se na ten víkend, že ho strávím, nicméně díky tomu, že je budu dávat, tak samozřejmě na té svatbě i budu a vlastně ji strávím s lidma, které mám moc ráda a kterým jsem neměla čas celý rok věnovat pořádně. Takže ne, že bych jim to vynahradila za jeden víkend, ale těším se na to, že to takhle zvládneme. A pak v neděli si půjdu teda pro ten výsledek i od vašich posluchačů, doufám. My taky doufáme. To chceš naznačit, že ten další víkend už máš zabraný a ty další víkendy v podstatě, že si neuděláš žádné volno po této neuvěřitelně vyčerpávající kampani. Já jako neplánuju, protože ono tam samozřejmě může dojít k tomu, že budu zvolená nebo nebudu zvolená, takže ono je těžké něco plánovat, takže teď nechci říkat, co bude potom. Neumím to a navíc si myslím, že tak jak si teď říkám, že se jako dospím, takže to vlastně nepůjde, protože ať už to bude tak nebo tak, tak ti to stejně bude ještě dlouho viset v hlavě, co všechno třeba šlo udělat jinak, nebo kde jsme měli třeba víc zabrat, méně zabrat. Ale každopádně možná ještě využiju teda toho, že jsem tady u vás v rádiu, protože pevně věřím, že nás poslouchají i lidé, kteří se mnou na té kampani spolupracovali, a to nejenom v tom nejužším týmu a jako kandidáti, ale i lidé z různých míst České republiky, kteří nám volali, ať jim pošlem banery a lepli nám plakáty a roznášeli noviny a prostě a snažili se třeba přispívat úplně na začátku do toho volebního programu, aby byl co nejlepší, tak bych jim vlastně všem chtěla strašně moc poděkovat, protože už je to obrovský seznam, který určitě nejde ani přečíst, aby jsme tu nebyli do 4 do rána, ale myslím, že si to zaslouží, já si toho moc vážím, protože i oponentní názor je velmi často ten, který tě posune dál a já jsem moc ráda, že jsem je kolem sebe měla. Tak přesně tak. Budeme mít potom klid. Já věřím, že se dostaneš do Evropského parlamentu, ale i tak moc klidu mít nebudeš, ale minimálně od nějakých volebních kampaní, protože příští rok, až se konají volby do krajů, že to znamená, že tento rok bude už konečně klid, tak se tu setkáme v nějaké příznivější a klidnější atmosféře. Nám tady dělá podkres právě siréna policejní, která tady podtrhovala tu naši tématiku bezpečnosti, kterou jsme řešili před chviličkou. Nicméně setkáme se tu v klidnější atmosféře a probereme třeba i nějaké další aktuality ohledně Evropské unie. Já věřím tomu, že bude pořád o čem debatovat. Ono je o čem debatovat a právě probereme třeba to, na co se dnes nedostalo, a to je třeba autorský zákon, copyright a další věci, protože to bude opravdu velký průšvih. To bude a já určitě moc ráda přijdu po volbách, pokud tedy budu zvolená a budu mít co vašim posluchačům říct. A nejenom jednou, já myslím, že fakt se nebojím toho říkat ty věci na rovinu, ty se nebojíš na rovinu ptát, takže to je ideální kombinace. Určitě.
Fajn. To nemáme naplánované, nalajnované, co se budu ptát a co ty budeš odpovídat, ale to skutečně spontánní záležitost. Nikdy tak, moc. Tak fajn, proto jsme neformální, politicky nekorektní rádio. Děkuju teda ještě jednou, Katko, že jsi k nám přišla, měj se hezky a opravdu držíme pěsti, i jak na svatbu, doufejme, že to nebude konečné v rámci svatebčanů těch, které budeš oddávat, ale bude to začátek jejich cesty, nebude to jejich konečná cesta, ale bude to samozřejmě začátek i pro tebe v rámci výsledku voleb. Děkuji moc. Tento i ostatní pořady si můžete, milí posluchači, stáhnout nejenom z našeho rozhlasového archivu na stránkách svobodný-vysílač.cz, ale můžete zavítat rovněž i na náš YouTubeový kanál a tady můžete odebírat náš kanál a stát se tak jednoduše odběrateli i posluchači našich pořadů i na YouTube a tím pádem nic nezmeškáte. To by bylo vše. Poslední vydání pořadu Eurovoice Ostrava 2019 se přiblížilo k závěru. Já vám děkuji, že jste to s námi vydrželi celé 3 měsíce. Doufujeme, že jsme většině z vás přispěli k tomu, abyste se rozhodli kvalifikovaně co nejlépe k tomu, koho zvolit. Doufujeme, že jste si vybrali a nebudete vaší volby litovat. A příště se s vámi opět těší na slyšenou. Vítek, přeji vám příjemný zbytek večera a hezký poslech dalších pořadů Svobodného vysílače.